Vítejte u dalšího dílu Cukr Free Podcastu, vlastně prvního letošního dílu, prvního dílu o, v roli matky a i otce, protože o, dnešním, ne hostem, dnes, dnes, dneska je to bez hosta, ale dnes je tady se mnou Adam. Předsmrdávek. <laughs> otec našeho miminka je tady s náma i naše miminko Benjamin. No to bude to, protestovat. Uvidíme, jak dlouho nás nechá natáčet. Já jsem se ho pokusila uspat, ale zatím je to stále neodložitelné miminko. A uh, nejlíp je mu u maminky samozřejmě. Takže já věřím, že se nám podaří uh, alespoň tak hoďka. Tato. Tak, uh, tím dnešním tématem uh, je hlavně náš domácí porod, protože uh, je to stále. Kontroverzní téma u nás v České republice, i přestože v zahraničí, nebo ne všude, ale v některých státech i v Evropě je to vlastně celkem normální. Já na začátek chci říct, že. Tohle rozhodně není uh, návod k tomu, abyste uh, všichni rodili doma. Je to jenom sdílení naší, uh, naší zkušenosti. A já jsem přesvědčená o tom, že pokud se někdo rozhodne rodit doma, tak si vyhledá všechny potřebné informace a zváží všechny, všechny možné rizika a uh, nerozhodne se pro domácí porod jenom proto, že jsme to tak měli my. Souhlasím. Myslím, že na začátku budu mluvit hlavně já, ale když jsem vlastně pokládala otázku na Instagramu, co by naše sledující zajímalo, tak je zajímá hlavně ten pohled tvůj jako muže, protože spousta lidí byla překvapena právě tím, že ty si chtěl, ty jsi primárně chtěl, aby to proběhlo doma. Chceš říct na začátek, proč ty jsi to takhle vnímal? No, já nevím, jestli jsem chtěl, nebo ne, úplně možná od začátku. Nebo já nevím, já jsem na to jako názor neměl předtím. Ale potom jsme tady měli vlastně školení od holek z je krásný. A jakmile jsme si to prostě celý to téma nastudovali, tak mi to dávalo asi největší smysl. Ale samozřejmě je to vždycky podmíněný tím, že, že ty si nebyla nějaká riziková skupina, že prostě všechno bylo tak, jak mělo být, ne, nebyl, neukazovali si tam žádný problémy v průběhu. A prostě dávalo mi to největší smysl z tohohle důvodu pro v té naší situaci, pro nás. A potom, co vlastně jsme měli i to školení, člověk o tom něco věděl, tak už prostě tak nějak jako tušil, jak to asi bude probíhat. Těžko se to představuje samozřejmě dopředu, ale ve finále si myslím, že to proběhlo přesně tak, jak jsem tak nějak jako čekal, takže, já, takže si myslím, že to rozhodnutí bylo správný. Já si myslím taky, že byl správný, ale vrátila bych se úplně na začátek, protože teď je to vlastně rok, co jsme přišli o naše první miminko, protože jsme vlastně, jsem měla zamlklé těhotenství, o kterém jsem natáčela podcast právě před rokem. A spousta těch otázek směřovala právě na to, co probíhalo tady potom o, po té ztrátě toho miminka. A já si dodnes pamatuju, že jsme, teď to bude asi rok, že jsme šli na procházku do Stromovky, nebo ne, za měsíc to bude rok. Šli jsme na procházku do Stromovky, já jsem se tě ptala, jestli se o, začneme teda pokoušet znova o miminko, nebo jestli vůbec. A ty si řekl, že prostě uvidíme a možná v tu dobu už jsem byla těhotná v tom dubnu. No, jsme takový plodný v celém. Asi. <laughs> tak ono, co mi jako spousta lidí psala, tak bylo to, že právě po tom zamlklém těhotenství je to tělo tak hormonálně nastartované, že často se to jako podaří právě na ten, na ten druhý pokus. Já bych možná ještě jenom doplnil, já si myslím, že jako málo kdo je na tenhle ten vůbec to těhotenství a porad připravený tak, jako si byla ty, nebo jako jsme byli my. Protože my jsme předtím měli, probíhala jako to, co vlastně nikdo neviděl, ta příprava ve formě prostě nějakých doplňování minerálů, kontrolování zdravotního stavu a všech z těch testů a všeho možného. Takže ta, jako, ta, my jsme rozhodně nepodcenili přípravu, a, a takže jako, ani mě nepřekvapilo to, že vlastně hned potom na tak rychle si byla znova těhotná. No tak z toho fyzického hlediska, tak ono se dá říct, že vlastně už ta moje cesta od začátku, kdy jsem se začala zajímat o stravování a, a začala jsem prostě zlepšovat své zdraví nebo a, se uzdravovat, tak to byla cesta k tomu, abych mohla mít zdravý těhotenství, když se na to člověk podívá zpětně tak je vlastně zázrak, že tady tohle miminko je, protože uh, já jsem od 12 let trpěla anorexí, bulími, uh, nejedla jsem skoro žádný tuk během vlastně tady toho svého hormonálního vývoje, kdy ten uh, tuk hraje velkou roli. A uh, tak je vlastně obrovský zázrak, že se to tělo takhle dokázalo dát dohromady. Nicméně uh, u mě hrála velkou roli ta psychika, Protože když jsem otěhotněla poprvé, tak jsem nebyla s tím úplně jako. I přesto, že jsme to chtěli, tak já si pamatuju, že když jsem to zjistila, jak jsem tady celý večer brečela. A až vlastně díky tomu zážitku s tím potratem jsem si uvědomila, jak moc to vlastně chci. A tak nějak jsem si srovnala priority, a když jsem se potom v dubnu dozvěděla, že jsem těhotná, já jsem si teda myslela, že mám COVID protože uh, mi Aura Ring ukazoval, že mám zvýšenou teplotu a uh, srdeční tep zvýšený, takže jsem hned jela do Infarm Clinic na infuze vitamínu C a tam mi paní doktorka Kotlářá říkala, že ale jsem úplně v pohodě, že mi jako nic není. A já jsem to furt nechápala, pak když jsem přišla domů, tak jsem si uvědomila, co ta zvýšená teplota a, a může znamenat. Takže hmm. jsem si původně myslela, že, jsem těho, že, že, že mám COVID a nakonec z toho bylo těhotenství. Každopádně, co následovalo potom. Já jsem teda byla hrozně šťastná, že že se to znova podařilo. Ten vlastně to moje vnímání, to otěhotnění bylo úplně jiný než, než poprvé. Měla jsem radost a těšili jsme se z toho, ale tu radost velmi rychle vystřídal strach z toho, že se to stane znova. A pro mě vlastně, jak ta zkušenost s tím potratem, tak i celý. Celý ten průběh toho těhotenství byl opouštění kontroly, protože uh, jsem prostě u toho prvního těhotenství tuplem. Tam jsme si říkali, že chceme, aby se to narodilo tenhle den, tenhle hmm. měsíc, aby to bylo tohle znamení a hlavně, aby se nenarodilo v zimě, uh, což teď máme lednový miminko, a uh, prostě to nevyšlo. A potom, když jsme tomu dali tak jako volný průběh, a vlastně jsme. Já jsem nechtěla to, nebo snažila jsem se to nekontrolovat. Naopak u toho prvního těhotenství jsem se to snažila hodně kontrolovat a vlastně celý, celý tenhle proces pro mě byl opouštění té kontroly. Takže vždycky, když mě přepadnul nějaký strach z toho, že se zase stane to, co se stalo poprvé, tak jsem si říkala, že to má přesně tak, jak má, to je tak, jak to má být. A pokud to má dopadnout tak, že o miminko zase přijdem, tak to tak dopadne bez ohledu na to, co já budu dělat nebo nebudu dělat. A pokud to miminko mám donosit a má se narodit zdravý, tak se tak narodí, i kdybych uh, dělala všechno pro to, aby to tak nedopadlo. Hmm. Takže jsem se snažila odevzdávat tu kontrolu nějaký vyšší moci uh, nějakému vesmíru. A to bylo to, co mě tak nějak drželo, drželo nad vodou. No, chceš to tomu něco dodat? Ty jsi asi strach neměl. Ne, tak já jsem věřil, že to dobře dopadne, že to bude tak, jak to má být, no. No. A co mi teda k tomu hodně pomáhalo, tak bylo to, že už jsem si na začátku našla porodní asistentky, nebo nejdřív jednu, potom k ní přibyla ještě jedna, protože jsem zjistila, že vlastně k těm domácím porodům chodí spolu. Mm -hmm. Potom mi hodně pomohla Teresa Kramerová, který, u který jsem byla na um, takovém jako sezení. A hodně mi pomáhala Hanča, její hypnoterapie a taky jsem začala chodit na krany. Jo. Uh, já potom pod video dám kontakty uh, na všechny uh, tyhle lidi, kteří mi pomáhali i na všechno, vlastně, o čem tady budu mluvit, tak uh, potom přidám, uh, přidám odkazy. Na YouTube. Na YouTube, jo. A můžeme vlastně i pod podcast, jako si to, to, to jenom poslouchat. Tak, uh, hodně vás zajímalo, jak jsem se během těhotenství stravovala. Uh, já jsem se snažila poslouchat své tělo. Myslím si, že velkou roli u mě hrálo to, že jsem opravdu do toho těhotenství šla dobře vyživena. Uh, jak co se týče i suplementace toho, co z toho jídla úplně nedostanu. Samozřejmě ideální je získávat vše z kvalitního jídla, ale v dnešní době už to není tak jednoduché. Takže já jsem se snažila poslouchat své tělo. Neměla jsem vyloženě chutě na nějaký třeba junk food nebo jak má spousta maminek chutě, že si dá zmrzlinou a k tomu kyslou okurku, tak, tak to jsem neměla. Ale co bylo zajímavé, že jsem měla velký chutě na jídla, který jsem znala z dětství. Jídla ze školní jídelny. Pamatuju si, když jsme jeli na Šumavu, tak jsem hledala inspiraci na to, co bych si dala o, na nějakých stránkách nějaké základní školy, o, jejich jídelníčku, co budou mít o, vlastně v té jídelně. Ale o, vlastně všechno tohle, i když jsme třeba Dělali svíčkovou nebo rajskou, tak všechno jsme připravovali tak, aby to bylo bez cukru, aby to nedávala jsem si k tomu přílohy, nebo případně přílohy jsem volila nějaký bezlepkový. Uh, většinou třeba nějakou pečenou zeleninou, takže to nebylo tak, že bych se najednou začala spát k ale prostě jsem si ty jídla připravila nebo nechávala připravit, protože jsem mi zvedal žaludek z vaření tak, aby byl, byla co nejzdravější. Co se týče uh, suplementace, tak často nám chodí dotazy i vám na Arohu, proč je uvedený, že ty doplňky stravy nejsou vhodné pro těhotný kojící. U nás na spustě těch doplňků stravy to je. Ne, ono se to nemusí uvádět tu vitamínu, musí se to uvádět, mám pocit, u minerálu. Teď už si nepamatuju tu legislativu. Každopádně se to uvádí i přesto, že třeba ty doplňky můžou být vhodný. Je to tam jako taková pojistka, protože ty doplňky stravy nejsou testovaný na těchto skupinách lidí. No, ono jde o to, že ty vědecké studie se obecně nemůžou dělat na těhotných a na malých dětech, protože to je neetický. A s výjimkou nějakých, řekněme, nových experimentálních látek, který si teď musíme všichni dát, ale to je jako úplně jiná diskuze. Ale z těchto důvodů se vitamíny nebo tyhle ty věci, nebo cokoliv vlastně léky nemůžou testovat na dětech, takže se to tam z tohohle důvodu někde musí uvádět. Uh, proto to, to, co tady zase zmiňuju, tak není něco, co bych vám doporučovala. Doporučuji, abyste si to skonzultovali s vaším lékařem. Nicméně já jsem pravidelně užívala lipozomální vitamin C, uh, užívala jsem magnézium. No, I normální C jsme tady měli vždycky to naše. No, tak aroma. já beru, ale lipozomální. Závěrem. jenom, že vím, že jsme, jsme jako brali to, co tady bylo, prostě, jako, jak i ty. Potom teda magnézium, večer jsem brala ten váš treonát, hmm. ráno jsem užívala magnézium, co mám od Evičky Hajkový, taky vám sem dám na něj odkaz. Celou dobu jsem užívala i omega-3 masný kyseliny ve formě oleje z krylu. Potom jsem užívala liofilizovaný vnitřnosti a to srdce, Uh, ty máme, nebo jsme měli na e-shopu, ale teď uh, jsou, teď nějakou dobu tam nejsou, ale dejí se sehnat i od jiný značky. Uh, potom uh, jsem konzultovala uh, i s, právě uh, s mykomedikou, jaký uh, medicinální houby jsou vhodný a uh, tam mi byla doporučena rejši, takže jsem uh, celou dobu užívala i rejši. Samozřejmě vitamin D a to je podle mě všechno. Joště, Selen a Zinek. Tak. A mám pocit, že potom železo nebrala si nějakou chvíli? Ne, nebrala. Ne, nebrala. Ö, nebrala jsem železo, protože my jsme si byli udělat ty testy a tam byl jeden ukazatel, kterým jsem si nebyla jistá, ale potom, když jsem si nechávala právě dělat testy u doktorky, tak tam mi říká, že je všechno v pořádku. Když jsem to ukázala porodní asistentce, tak tam mi řekla, že to je vlastně neuvěřitelný, že mám hodnoty jako člověk, který není těhotný. A to si myslím, že právě velkou roli hrála ta strava. Já jsem se samozřejmě nevyhýbala masu, jak říkám, tak jsem jedla i vnitřnosti ve formě teda těch suplementů, protože není úplně jako Jednoduchý je pravidelně zařazovat, nebo není to těžký, ale člověk, když je těhotný, tak vnitřnosti asi úplně nejsou něco, na co by měl každý den chuť. Hmm. Uh, tak, to k té stravě, ať, ať, uh, ať, postoupíme dál. My jsme hlavně chtěli, teda, aby tenhle ten podcast byl o tom porodu, ale chtěla bych to takhle, takhle uh, rychle schrnout. Tak, co se týče uh, potom nějaký přípravy, tak pro mě ta příprava vlastně bylo celý to těhotenství, protože, jak říkám, tak pro mě nejdůležitější bylo puštění té kontroly, jak během těhotenství, tak hlavně během toho porodu. Nesnažit se to kontrolovat a prostě nasednout na tu vlnu těch kontrakcí a celkově toho porodu a... Ale oh, nesnažit, nesnažit se to kontrolovat. My jsme absolvovali uh, kurz Porod je krásný. Já jsem s nimi uh, vlastně před rokem v lednu, ještě když jsem byla poprvé těhotná, tak jsem s nimi natáčela podcast a tam jsme se právě bavili o domácím porodu a já si pamatuju, že tehdy jsem absolutně jako nechápala, jak někdo může, nebo takhle. Ne, že bych nechápala, jak někdo může rodit do doma, ale přišlo mi to strašně nebezpečný, strašně riskantní a nemyslela jsem si, že by to bylo něco pro mě. Já jsem tehdy měla domluvenou porodní asistentku, která měla smlouvu v porodnici, to znamená, že by do té porodnice jela se mnou, ale byli by jsme v bezpečí, bezpečí té porodnice. No a vlastně i na začátku toho druhého těhotenství jsem... To měla takový otevřený. Nechtěla jsem říct, že budu určitě rodit v porodnici, a nechtěla jsem ani říct, že budu, š, š, že budu určitě rodit doma, protože jsem nevěděla, jak se v tu dobu v tu chvíli budu cítit. Takže já jsem vlastně celý to těhotenství uh, to nechávala otevřený a chtěla jsem se rozhodnout až ve chvíli, kdy se to bude dít, protože jsem nikdy předtím nerodila a netušila jsem, jestli se budu cítit bezpečně doma a nebo v porodnici. A s tím jsem vlastně hledala i ty porodní asistentky, hledala jsem ty, kteří jsou ochotní přijít k domácímu porodu, ale který by zároveň byli ochotní jet se mnou do porodnice. No a někdy, myslím, že v říjnu, Uh, jsem domluvila právě s holkama z Poroty Krásný, uh, že nám udělají doma uh, takový kurz dvoudenní. A holky už mi od začátku říkali, že ten kurz bude teda hlavně pro tebe, protože já už většinu těch věcí věděla, protože Kačka z uh, Poroty Krásný ke mně uh, párkrát přijela i domů a všechno mi to tak nějak vysvětlila. A pro mě to teda bylo hodně přínosné vlastně pochopit, co se během toho porodu s tím tělem děje, ale myslím si, že ještě víc zajímavý to bylo pro tebe. Tak jestli tady můžeš, Adame, říct, co ses dozvěděl a co jako pro tebe bylo tak nějak vlastně nejzajímavější a co tě utvrdilo v tom, že bychom teda měli zůstat doma a nejezdit do té porodnice. Hmm. Já si myslím, že většina lidí, si o tom nenastuduje dostatečné množství informací a pak vlastně jako neví, co od toho očekávat. A dvakrát tolik si myslím, že to platí u chlapů než u ženské. Protože pokud si správně vzpomínám, tak když jsi byl někde s. Ne, ne ty jsi ty, ty nebyl s kamarády, nebo možná, že jsi byl já s kamarádama. Se, já se ptal, Ale někdo tak nám jako... to ještě řekl, že někdo z našich známých, že vlastně jako chlapy tam nemají žádnou vlastně roli, že jenom čekají já jsem se o tom jako ptal kamarádu, co, jako, jak to probíhalo u nich a potom jsme se nějak o tom bavili chvíli v podcastu, myslím si, že s, s Matějem Dvořákem z v našem podcastu. Nejsem si jistý už. Jako, s někým jsme se takhle o tom bavili. A ten řekl, že domácí poroty je bláznoství nebo něco také? Já nevím, někdo tam v těch otázkách to prý přisuzoval mě, ale to jsem asi jako neřekl, si myslím. A, ale to už jako, to, to jako roli, spíš, já, že... Spíš, že to prostě... To, to, předchozí, já jsem o to vlastně jako ne, to neměl žádný názor. Já jsem prostě jenom o tom nevěděl dostatek informací a chtěl jsem si předtím, než ten okamžik nastane, to celý nastudovat. A myslím si, že ten, ten kurz od Holek Sporty Krásný mě to tak jako perfektně schrnul nebo nás na to tak jako připravil. Myslím si, že oba, ale hodně i mě, abych věděl, co v té době, kdy se to bude dít, mám dělat a protože si nemyslím teď po té zkušenosti, že to, že tam jenom jako, jako předám nějakou odpovědnost nebo tu práci na někoho jiného, ať už prostě nějaký porodní asistentky nebo někoho jiného, nebo nějakého doktora v nemocnici nebo tak, takže to jako určitě není jako, možná, že pro někoho to je skoro lepší, aby to tak udělal, ale určitě to není pro mě. My jako vždycky celý život žijeme podle toho, že nenecháváme tu odpovědnost na někom minim nebo ji neoutsourcujeme takovýhle základní věci, ale že prostě si spousta těch z těch věcí děláme sami nebo si je nastudujeme nebo prostě se snažíme to mít pod kontrolou v určitém smyslu. Takže ten kurz byl skvělý, byl dvoudelní a vlastně jsem se Myslím si, že já už si jako nepamatuju přesně, jak to probíhalo, ani bych nechtěl chodit do detailu, protože holky tam mají perfektně zpracovaný, takže pokud pokud nějak váháte nebo chcete nějaký informace, tak určitě dá se spousta věcí asi najít na internetu nebo na YouTube nebo někde. Ale holky to měly perfektně připravené, měly prezentaci, vlastně ukazovali, jak to v reálu funguje, člověk se dozvěděl prostě, jak, co se vlastně s tím tělem děje v průběhu toho porodu, proč jsou některé věci tak, jak jsou, a e, tak nějak jako. Jako k tomu jako došlo, nevím, jak to popsat. Jo? Prostě tak nějak, nevím, jsem změnil názor, nebo asi nezměnil, spíš jenom jako jsem si říkal, že to jako asi dává smysl v té naší situaci, kdy ty si vlastně neměla žádný jako rizika nebo něco podobného. A pokud by všech probíhalo tak, jak má, takže bychom zůstali doma. Ale měli jsme samozřejmě připravených několik alternativ, kdyby ta situace šla nějakým směrem, který by nebyl přívětivý? Uh, my jsme měli zároveň i, uh, vlastně, nebo já jsem měla registraci ve dvou porodnicích, teď už nevím, v kolikátém týdnu se to dělá, ale některé porodnice, nebo asi většina už v dnešní době chce, aby tam ta rodička byla zaregistrovaná. A já jsem si udělala registraci tady v Praze, v jedné porodnici, a to spíš pro jistotu, kdyby se cokoliv pokazilo. A byla potřeba prostě odjet, tak abychom měli tu jistotu, že máme tady kousek od domu porodnice, můžeme tam za pár minut být. A potom druhou porodnici, která je asi tak tři čtvrtě hodiny od našeho domu, a tam jsme měli naplánováno, že bychom vlastně. V případě, že se rozhodnu rodit v porodnici, tak to byla ta naše první uh, volba, ale nejeli bychom tam, kdyby se, uh, kdyby se cokoliv dělo. Nebo takhle. Potom, když jsem o tom mluvila právě s, s těmi porodními asistentkami, tak ty si nás vlastně jednou vzali oba dva a vysvětlovali, za jaký situace by to bylo na odjezd do porodnice a za jaký situace by to bylo na odjezd do porodnice, kdy můžeme si dovolit ty tři čtvrtě hodiny a dojet do té do naší první volby a kdy je to prostě na rychlou a potřebujeme od, tam být za pár minut. Takže uh, my jsme i věděli, nebo hlavně Adam, protože já jsem se tím nechtěla, já jsem si to vůbec nechtěla jako dávat do Hlavy, že by byla nějaká možnost, že by se něco takového stalo. Já jsem se prostě na to nechtěla ladit. Chtěla jsem, aby ty informace měly ty lidi, kteří mi tam budou k dispozici a kterým já prostě stoprocentně důvěřuji a který odhadnou, že je potřeba někam jít ale nechtěla jsem si do detailu studovat, co se může stát, protože tím bych si to akorát uh, dávala do hlavy a připouštěla tu možnost, že se to stane. Takže... Ty máš velmi silnou mysl, takže já si myslím, že ty by jako let, kdy si takovýhle věci přivodíš skoro i sama, jenom protože si tak jako podvědomě to chceš vyzkoušet, si myslím. Právě, takže já jsem se, samozřejmě vím, že je spousta možných rizik, Uh, taky uh, z těch různých porodních příběhů, a jsou na Facebooku uh, různé skupiny, třeba, myslím, že se to jmenuje porod domácím prostředí, uh, tak jsem si četla ty jejich příběhy a právě mě překvapilo, uh, kolik tam denně přibývají prostě příběhy ale po každý končí jako hezky nějak. Nebo je tam třeba i někdy odjezd do porodnice, ale nikdy jsem tam nečetla příběh. Nebo podle toho, co si všichni myslí, jak vypadají domácí porody, tak by tam obden mělo být, jako dítě to nepřežilo, nebo se něco stalo. No, ještě kdybych to doplnil, já jsem si jako v podstatě ještě možná třeba před rokem myslel, když by někdo řekl jako domácí porod, tak si jenom jako proč, tady jako je nemocnice, tady jsou na to porodnice místa, kde se to jako dělá, nevím, dělají to tak všichni a tady prostě nějaká taková představa většiny lidí, že tak je to jako normální, jo. to, že to před, já nevím, 50, nevím kolika let, ty pár desítek let, to, že vlastně naše babičky, všechny se, nebo dědové se narodili všichni doma, to už jako... Tak 70, 80 lety. No dobře, no, tak to je jedno, ale jako ještě, já nevím, já jsem v rámci přípravy se koukal na nějaký statistiky, a e, někdy, že ještě pár desítek let zpátky, se prakticky všichni lidi na světě rodili doma. A to, že to je dneska jinak, tak je trošku důsledek nějakého systému, který asi úplně možná nefunguje optimálně. Ale to nevím, jestli se do toho dneska budeme pouštět, do této tématiky, to je asi pro někoho, kdo tomu rozumí víc. Tak je to se potřeba říct, že byla i vyšší úmrtnost dřív, ale zase je to přičítaný jako hygieně. No, to bylo ještě dřív. To, to, to no, bylo ještě dřív. To, to, jako... Ale to nebem řešit, to no. prostě si na to pak pozvu někoho, nějaký odborníka, který to má nastudovaný. Takhle já jsem jenom jako ještě, jak si říkal, že vlastně si četla nějaký ty studie, nebo ne studie, nějaký ty, nevím, skupiny na Facebooku, kde lidi ve finále jako ty příběhy byly vesměs pozitivní, tak mě třeba překvapila tady nějaká statistika z Austrálie, kde Tuším, tady nevím, jaký rok, ale jo, tady no, 2010, tam jsou jako statistiky každý rok, já jsem si zrovna tajně uh, víceméně to stejný každý rok, ale třeba v roce 2010 se 2206 dětí nebo umrtí novorozenět uh, stalo v Austrálii v celý a 2202 z toho bylo v nemocnici, to znamená, čtyři byly mimo nemocnici. Jo. To samý rok předtím, to byly dva, dvě děti, zemřely při domácím porodu. Nebo to nemusí být nutně domácí porod, ale prostě to, že třeba už je to moc rychlý a narodí se po cestě, nebo něco podobného, prostě nenarodí se v nemocnici. Takže um, a to samé čísla podobný v Anglii nebo v, tě, v Holandsku, v jiných zemích, um, ta, ty studie nejsou úplně jako konkluzivní, nejde prostě zatím přesně říct, proč, co a jak, ale evidentně ty. To riziko u, u, takových matek, nebo prostě u těch matek, které nemají rizikový těhotenství, tak se nijak nezvyšuje, jestli to, jestli je to doma nebo jestli je to v nemocnici. Ono, když jsem se, nebo často právě, když někdo kritizuje ty domácí porody, tak to jsou i často maminky, které vždycky píšou, kdybych nebyla v porodnici, tak jsme zemřeli já nebo miminko. A uh, zase, když jsem se o tom bavila s lidmi, kteří se tím zabývají, tak uh, ti mi právě říkali, že právě často. Uh, ty komplikace jsou způsobený uh, těma zásahama. A nejenom zásahama do toho, ale i tím, že ta maminka prostě nemá to, co potřebuje. A to nám tam říkali v tom kurzu, že ta maminka potřebuje mít hlavně pocit bezpečí, uh, potřebuje uh, být prostě v nějakém mm, prostředí, který je jí příjemný, uh, v nějaké jako místnosti, která, není, která je prostě nějaký malý prostor, přítmí klid a pocit bezpečí hmm. a tohle všechno samozřejmě hraje roli hraje roli i to, že se třeba uh, jako psychicky uh, zavážeme na to, že uh, musíme nebo že porodíme jedině když tam bude někdo, nějaká osoba, která tam není. A, nebo že se právě si řekneme, já musím rodit v porodnici, a často ty ženy mají třeba překotný porod a porodí prostě po cestě hmm. nebo doma. A, takže já jsem se ne, přesně z toho důvodu jsem se nechtěla poutat na žádný místo. A, Říkám ani žádný čas, ale k tomu se ještě dostaneme, protože to bohužel se mi nepovedlo. Ale co se týče toho místa, tak jsem to měla absolutně otevřený a chtěla jsem dát na svůj pocit, na svou intuici, což si myslím, že zejména těhotné ženy a maminky tu intuici jako mají uh, nějak silněji vyvinutou, protože vždycky, když jsem tu svoji intuici nenásledovala, tak uh, se něco dělo, co nebylo úplně optimálně. Když jsem ji následovala, tak jsem si potom za to děkovala, protože uh, to dopadlo potom dobře. Ale může to fungovat i obráceně. Někdo může mít tu intuici takovou, že má do nemocnice a pravděpodobně je to správný rozhodnutí a měl by to tak udělat. No že? to já vůbec neříkám, že jako rodit v porodnici je špatný. To, uh, někdo se zase cítí v bezpečí, když je v té porodnici. Přesně. Ale to je přesně to, co mi u nás chybí a to ta možnost volby. Uh, to, že se každý těhotenství bere jako nemoc, a to, že ta žena je jak nema, nejedná se s ní jako s, prostě s někým, kdo by mohl o sobě rozhodovat. Hmm. Všechno ty lékaři často říkají, jako takhle to je a vy mi do toho nemluvte. Já si pamatuju, k tomu se teda ještě dostaneme, ale když jsem přišla poprvé na poradnu do té jedné porodnice a byla jsem v den termínu, tak mi prostě nějaký mladý lékař řekl, nechám vás přenášet deset dní. Já jsem si řekla, jak ty mě chlap, mě bude nechávat přenášet 10 dní. Ještě navíc ne, to není přenášení, protože jsem byla teprve v termínu přenášení až po 42. týdnu. A navíc jsme věděli přesně datum početí. A to neodpovídalo tomu datu, kterými jsme dostali, kterými jsme dostali, když jsme byli na tom screeningu. Ale uh, to je přesně to, že uh, mě jako nenechali vůbec do toho nějak jako zasahovat nebo prostě ptát se, hmm. přemýšlet. Takhle to bude, nechám vás přinášet 10 dní a potom jdete na vyvolání, anebo císař. Hmm. A to teda ještě se k tomu dostaneme, protože to by... to, to pro mě byla vlastně asi nej, nej, nejtěžší část toho těhotenství a i vlastně porodu. Pro mě bylo to, co ten týden předtím nebo dva týdny předtím, než jsem, než jsem porodila. To je, jenom, když to doplním tady, jako jsem si našel přímo v odborné literatuře, co znamená rizikovost těhotenství u a tam prostě jeden z těch bodů je, to, že právě jsi v nějakém zařízení, kde může dojít k tomu, že ti udělá nějaký nepotřebný lékařský zákroky v průběhu toho porodu. A to je jeden z rizikových faktorů pro ty ženy přímo. Samozřejmě jsou tam takový ty, že čeká víc dětí než jedno, že jo? nebo že prostě předtím měla císařský řez a teď je to tak jako ty základní věci, proč je to rizikový, ale tohle je jako jeden z nich. A ještě úplně teda jsme to začali tím, že tím, tím kurzem jako člověk by k tomu měl přistupovat s otevřenou myslí a prostě nejdřív si o tom zjistit víc informací. Myslím si, že spousta lidí, kteří to můžou kritizovat nebo prostě mít s tím nějaký problém, tak to vychází čistě jenom z toho, že o tom vlastně nic moc neví. I když to třeba zažili, i když si myslí to, že v nemocnici jim zachránili život, třeba my máme v rodině úplně opačný, uh, opačnou zkušenost, kdy uh, vlastně to, můj synovec zemřel v nemocnici, nebo po, po, díky právě doktorům, takže to není úplně vždycky jednostranné. bylo to teda jako miminko, který prostě se nevhodným zásahem nebo sérií nevhodných zásahů a postupů prostě došlo k tomu, že tý mamince praskla děloha, miminko zemřelo, málem zemřela i maminka a bylo to způsobený chybou to lékaře. Takže když někdo píše, že riskuju tím, že jsem rodila doma, tak prostě já vím, že Bych mohla stejně tak riskovat, kdybych jela do porodnice a potkala tam někoho, kdo není úplně, úplně kompetentní a uh, s kým by se necítila v bezpečí. Ale právě z toho důvodu si myslím, že to vzdělání je v podstatě úplně nejdůležitější ze všeho. A když si o tom zjistíš co nejvíce informací, a nejenom nějaký to, co ti řekne doktor, protože oni prostě ti budou říkat to, co oni chtějí. Ale prostě já chápu tu jejich polohu, že oni prostě chtějí, aby to proběhlo taky hladce, aby prostě nebyly komplikace. A tak oni mají nějaký zajetý post... proces. hlavně no. mají nějaké postupy od o, český gyekologické společnosti, které se prostě dodržují a pokud oni jdou proti tomu, tak potom za to ale nesou zodpovědnost. Takže hmm. mě to i prostě vysvětlovali, že to takhle je, že z toho důvodu to takhle musí dělat a že se tím vlastně chrání. No, právně, no, tak prostě. Vlastně. Ale takhle, chci říct. Ty, že... Takže je to chyba systému a ne prostě těch jednotlivců. No, ale... rozhodně. Ale jako říkám, vzdělání je nejdůležitější. Jsem hrozně rád, že jsme ten kurz podstoupili, že vlastně ty informace se k nám dostaly a myslím si, že jsme byli jako dobře připravený na to. Já jsem si dělal prostě v průběhu toho kurzu poznámky, vlastně teď je tady mám před sebou otevřený a m, jako věděl jsem, co a jak dělat v jednotlivých těch fázích, kdy to má probíhat a prostě tak nějak jsem věděl, co je moje role v určitých fázích toho porodu nebo po něm. A nebyl jsem ničím v podstatě překvapený a i kdyby to neprobíhalo tak, jak jsme chtěli, by to probíhalo, nebo tak, jak to proběhlo, tak jsme byli, tak jsem věděl, co bych dělal, co máme dělat, prostě, kdyby to prostě tak nebylo, že kam máme jet, kde nemáme. A víš samozřejmě velká výhoda toho, že jsme uprostřed Prahy, že nevím, máme kolem v desetiminutovém okruhu auta, máme prostě několik špičkových nemocnic, takže kdyby byl jakýkoliv problém, tak během chvíle jsme někde jinde ale naštěstí jsme to vůbec museli řešit. Ty argumenty často jsou takový, že těch 10 minut je hodně, že opravdu hrajou roli vteřiny, ale druhá věc je ta, že opravdu ty porodní asistentky, který i přes nepřízeň systému k tomu domácímu porodu jdou tak si netroufnou riskovat a skutečně, jakmile je jenom náznak nějakého problému, tak prostě neriskou a jede se do porodnice, takže... V té zahraniční literatuře jenom tady mám poznámku, že i u domácích porodů se můžeš přesunout během prostě toho porodu do nemocnice na základě výzvy prostě porodní asistentky nebo lékaře a ten fakt, že ta nemocnice je v blízkosti toho místa porodu, tak opět snižuje riziko. To je logický, že jo? Jasně, jako já bych si netroufla na domácí porod někde na Šumavě. Přesně, to, to s... jsem chtěl říct, že kdyby jsme byli někde na Šumavě, kde prostě ještě navíc v zimě, že uprostřed ledna, tak to by asi bylo úplně jiná diskuze. Ale tím, že to bylo prostě uprostřed Prahy a jako, nevím, nepřišlo mi a, a prostě probíhalo to tak, jak to mělo, tak jako necítil jsem vůbec jako nějaký, nějakou, jako, nějakých strach z toho, že by jsme to nezvládli. Samozřejmě potřeba uh, přijmout i to, že by se to povíst nemuselo, i přesto, že uh, to všechno bylo v pořádku nebo se to zdálo v pořádku, ale... Jako to samé se může stát i v té porodnici. A... A my jsme na to už byli připraveni. My jsme že to probírali s porodním asistentkou a byli jsme připraveni na tu situaci, že to tak nebude že prostě sedneme do auta. vím, ale jako i to, že by se to třeba vůbec jako nepodařilo. No to... Ale to se stejně tak jako prostě se to stává. Hmm. Jako smrt je součástí života a přesně, jak jsem říkala, Uh, že uh, jsem odevzdávala tu kontrolu v tom, jestli jak to těhotenství dopadne, tak jsem ji odevzdávala úplně kompletně i v tom, jak ten porod dopadne, protože jsem prostě důvěřovala, můžu říct, že stoprocentně svýmu tělu a miminku. Uh, já jsem si myslela, že stoprocentně důvěřuji svýmu tělu i při tom potratu, ale tam mi to ukázalo, že jsem nedůvěřovala 100% svýmu tělu, protože tam, když přišlo nějaké větší krvácení, tak jsem znejistila, jela jsem do nemocnice, do porodnice a uh, tam jsem byla dva dny vlastně úplně zbytečně, protože stejně nakonec uh, jsem chtěla, aby uh, k tomu došlo přirozeně, k tomu vypození. A to mi vlastně ukázalo tenhle zážitek to, že... Uh, tomu mu tělu musím důvěřovat a že když mu budu důvěřovat, tak ono tu službu, kterou má, tak udělá. Což samozřejmě, když zase poslouchá nějaký lékař, tak asi asi uh, to není pro ně úplně něco, na co je zvyklej, ale uh, tohle člověk si prostě musí zažít a musí to cejtit. Uh, fakt tu důvěru v to svý tělo a to propojení uh, té mysli a, a toho těla. Ještě co se týče toho strachu, tak jsem dostala i, i dotaz, jak jsem překonala strach z bolesti. Já jsem vlastně celou dobu nevěděla, jestli ten strach z bolesti mám. Protože já i tím, co, že jsem vlastně už od puberty prožívala velmi silné deprese a, a panické ataky tak pro mě je daleko horší ta psychická bolest než ta fyzická. Samozřejmě jako každý člověk nemám ráda fyzickou bolest, ale je to něco, s čím se dá pracovat s tou hlavou. Stejně tak teda s tou psychickou, ale ta pro mě vždycky byla horší než ta fyzická. Takže já jsem vlastně netušila, jestli mám strach z bolesti a to jsem zjistila až při tom porodu a i když ta bolest byla největší, jakou jsem kdy zažila a ne nedokážu to k ničemu Pops, při, přirovnat, tak uh, jsem to brala prostě tak, jako že teď to tady je. Jediný, co můžeš, tak je s tím pracovat, uh, prostě jít tomu napřed, protože když s tou bolestí budu bojovat, tak tady bude díl, Takže já jsem se, jak říkají holky z uh, holky, poroty, krásně, neříkají kontrakce, ale říkají vlny, že se na nich máš, máš svíst, tak uh, já jsem se snažila na té bolesti takhle prostě jít naproti, prodejchávat to a vlastně jí vítat, protože to znamenalo, že to miminko je s každou tou vlnou blíž a blíž a samozřejmě v tu chvíli jsem si říkala, že už tohle nikdy nechci zažít, protože a že už chci, aby to, aby to skončilo, protože ta bolest byla opravdu extrémně intenzivní, ale bylo zajímavé, že třeba ten den, co jsem porodila, tak jsem si tu bolest pamatovala prostě fakt přesně tak, jak jsem ji prožívala. A už dva dny potom uh, ty vzpomínky byly takový, jako co se týče té tý bolesti, tak, takový mlhavý. Hmm. A ty třeba už si ji jako nedokážu, jako vím, že to bolelo hodně, ale už si ji nedokážu v sobě jako přesně vybavit, co to bylo za bolest. Vím, že ke konci byla jako pálivá, že prostě jsem cítila jako takový pálení ke konci, ale vlastně už je to tak mlhavý, že když jsem vlastně procházela těma kontrakcemi, tak jsem si říkala, nechápu, jak někdo může chtít mít další dítě. A teď už si pamatuju jenom to hezký, vlastně, jak to bylo krásný, ten, ten domácí porod. A chápu, že potom chtějí mít další, další děti, protože to bylo fakt... Tak můžu říct, že jsem si ten porod užila, že to bylo krásný. Mm. Takže m přála, bych, přála bych každý ženě, nebo nejenom ženě, ale párům, aby si to mohli taky takhle prožít, ať už v porodnici nebo doma nebo kdekoliv jinde. Uh, my jsme taky měli připravený porodní plán, ten jsme, uh, vlastně jsme se inspirovali tím, co nám dali holky, porod je krásný, je to taková uh, si klasika, prostě to, co chceme, to, co nechceme. Uh, takže to jsme měli v autě pro případ, že bychom měli do porodnice. Stejně tak jsem měla zbalenou tašku připravenou, kdybychom se rozhodli do porodnice, kdybych se necítila bezpečně doma anebo kdyby se cokoliv stalo. Takže uh, skutečně jsme až do poslední chvíle nebyli, nebyli rozhodnutí. Uh, pak mám tady, jo. Takže to byl tak ten říjen. Potom na konci, ten kurz. Potom na konci listopadu, protože ještě jedna věc, my jsme si do toho ještě dali jako rekonstrukci skladu na Šumavě, takže já jsem skoro celý těhotenství byla sama v Praze a Adam byl na Šumavě, což bylo náročné. V listopadu už jsem dokonce říkala, že mě ta samota jako fyzicky bolí fakt. Já už jsem to prostě nezvádala, být sama. Samozřejmě jsme se jako... Adam přijel sem, nebo já jsem tam měla za ním, ale většinu času sem, jsme nebyli spolu. Uh, a na konci listopadu ty jsi měl přijet uh, ty jsi měl přijet poslední den v listopadu, ale byla nějaká vánice a já jsem se na to tak zafixovala, že přijedeš a nakonec si řekl, že přijedeš teda až ten druhý den, 1. prosince a já jsem tu noc, kdy si teda nepřijel, začala a vlastně jsem nikomu snad říkala, ještě ten večer, poslední den v listopadu, jsem říkala, že mi to fakt už fyzicky bolí to, že jsem sama. A v noci jsem začala mít strašné bolesti, strašné tvrdnutí břicha. Fakt už jsem myslela, že rodím. Psala jsem mi porodní asistentce. Měla jsem strašný strach. Ráno ji za mnou přijela, já jsem se nemohla ani zvednout z postele, jak mi jako bylo zle, jak mi to bolelo. A přijela ta porodní asistentka, jak mě tady prohmatávala, to břicho bylo furt strašně tvrdý. A ve chvíli, kdy jsem slyšela, že Adam přijel, že si přijel před barák, že si mi tak ona mi to břicho prohmatávala, najednou mi začalo měknout. Boaz byla pryč, já jsem najednou měla spoustu energie a uh, najednou to bylo pryč. Takže my jsme, už, my jsme si mysleli, že už 1. prosince rodím. A vlastně já jsem měla termín 25. prosince a 27. prosince podle menstruace. Ale důležité je teda říct, že jako já jsem tu menstruaci... Bylo to těžké podle toho měřit, protože jsem otěhotněla hned po tom potratu. A, takže my jsme znali termín početí a ten vůbec jako, ten byl tak dva týdny, vycházel porod tak dva týdny po tom, co já jsem měla termín. Takže to byl první problém. Já jsem teda nečekala, že to bude až takový problém, protože jsem nevěděla, jak moc potom na to tlačí kvůli tomu termínu. A to ještě předbíhám. Takže my jsme vlastně celý prosinec s Adamem strávili čekáním na porod. A to tak, že jsme byli pořád doma. To už bych teď neudělala teda. Hmm. To bylo hrozný. Nebo takhle, ty jsi to užíval. Koukali jsme tak na filmy, si ty jsi hrál Playstation, byl jsi furt <laughs> Trošku se zrospil za ten prosinec, uh, ale teď jsem slíbil, že březen budeš mít bez alkoholu. Takže to takhle říkám schválně veřejně, aby když Adama uvidíte v jeho podcastu, že pije alkohol, tak abyste mi, abyste mi to napsali. A ten prosinec byl teda náročný, protože my jsme vlastně nikam nejeli ani na Vánoce, protože jsme si mysleli, že to přijde na Vánoce. Navíc mi porodní asistentky řekly, že štědrý den jsou pryč že se vrací 25. a já jsem se prostě tak šíleně bála, že to stane 24. Nechtěla jsem to ani kvůli Benovi, protože uh, má svátek 7. prosince, narodil by se na Vánoce, takže by měl, Vánoce by měl na narozeniny, což zná Adam, protože ten má svátek na Vánoce a nikdo si většinou na něj nespomene, tak byste v tom byli aspoň dva. No ale každopádně jsem se teda hodně bála No ale potom, když už toho 25. jsem věděla, že tam ty porodní asistentky jsou, tak jsem z toho strachu, proč, z toho strachu aby to nepřišlo, začala mít uh, takový jako strach jako z toho, že to nepřijde včas. Takže jsem se každý den budila s tím, proč to ještě nepřišlo. No a 27. jsem šla poprvé do poradny. A tam to všechno začalo. Uh, ještě předtím, já teda trošku přeskakuju a je to z toho, že jsem nervózní, aby se mi nezbudil prcek a aby jsme to stihli, ale... Ale když, to ale když tak to přerušíme, už jsme jednou přerušovali, skákali jsme na balónu a podařilo se úspěšně uspat. Takže uvidíme, ale ještě vás zajímalo, jaký jsem podstoupila vyšetření. Já jsem rozhodně nechtěla jako mít nadmíru ultrazvuků. Šla jsem opravdu jenom na to nejnutnější. Ke konci teda jsem chodila, jsem chodila protože o, jsem byla vystrašená. To jako, prostě bylo opravdu pro mě těžké si to nějak zpracovat, ten konec, to v uvozovkách přinášení, který přinášením nebylo, ale absolvovala jsem to první vnitřní vyšetření ultrazvukem, kdy se potvrdilo to těhotenství, potom uh, vlastně ten uh, první screening, druhý screening, uh, na ten třetí uh, už jsem nešla, ale byla jsem ještě na ultrazvuku jedno u, u mé ginekoložky. Já teda jezdím ke ginekoložce hodinu a půl za Prahu, protože jsem v Praze měnila třikrát ginekoložku během asi dvou let a pořád jsem nemohla najít někoho, kdo by mi vyhovoval. A i tahle ginekoložka, která je teda skvělá, tak tam došlo k jedné věci, která mi přesně ukázala to, že by mohl nastat v té porodnici problém, kdybych jela do porodnice. A to byl, teď nevím, v kolikátém to bylo týdnu, ale přijeli jsme k té gynekoložce, ginekoložce, která je opravdu jako úžasná. Nikdy mě do ničeho netlačila, všechno mi vysvětlila ale ona chtěla, já myslím, že to byl 34. týden a ona chtěla dělat vnitřní vyšetření. Ne, to bylo asi dřív, ale to je jedno. Chtěla dělat vnitřní vyšetření, aby zjistila, jak je na tom čípek a jestli je hrozí předčasný porod. Ale já jsem prostě cítila, že to vnitřní vyšetření vůbec nechci a že vlastně nechci ani vědět, jestli je hrozí předčasný porod, protože kdyby mi řekla, že jo, tak z toho budu akorát v háje a je větší pravděpodobnost, že předčasně porodím a prostě pro mě je lepší tyhle věci nevědět. Takže jsem tam s tím přijela, že vnitřní vyšetření nechci. A um, zároveň mi teda chtěla udělat stěr z čípku, ale já jsem prostě nechtěla vůbec, prostě jsem tak cítila, že nechci, aby mě kdokoliv jako vnitřně jakkoliv vyšetřoval uh, během, během toho těhotenství, když to není úplně nutné. Já už jsem šla do, do té ordinace s tím, že to odmítnu. No, a já jsem odmítla teda uh, to vyšetření toho čípku. Uh, aby zjistila, jestli hrozí ten předčasný porod. Ona se mě ptala, proč, tak jsem jí jako vysvětlila, že to vlastně vědět nechci. Ona mi řekla, že v 99% těch případech je to stejně v pořádku. říká, no tak proč se to dělá, když je to jako v pořádku. O, takže to jsem si řekla, že budu absolvovat jedině v případě, že by byly nějaké problémy, že by třeba nějaký krvácení nebo cokoliv. No a potom jsem odmítla i ten stěr z toho čípku, a ona se mě ptala proč, tak uh, si mi řekla, že prostě nechci a že mám i strach, že mám zkušenost, že jsem uh, několikrát potom z, vlastně stěrů měla potom infekci. No a ona mi řekla, a to chcete říct, že, to, že tady máme špínu, že máme špinavý nástroje. A já jsem si přišla prostě jak malá holka, uh, která přesně tam byla ta autorita, ta lékařka a já malá holka, která prostě uh, má držet ústa a krok a bylo pro mě hodně těžké si to ustát, že teda uh, tohle nepodstoupím. Ona bylo vidět, že se jí to dotklo. A já když jsem. Já jenom doplním, ty si to nemyslela. Co jsem si nemyslela? No, že by, to, že by že, že, že se zbála, že bys tu infekci měla z toho, že oni nemají pořádný místný. No to mě ani nenapadlo. To je právě to, já jsem mi říkala, ale já jsem to takhle nemyslela. A ona mi řekla, no, ale takhle to vyznělo. A já jsem z toho byla prostě tak rozhozená. A ještě samozřejmě něco jiného, když to řeknete ženě, která není těhotná, ale když něco takového řekněte ženě pod vlivem hormonu, která je těhotná, tak já jsem vyšla z té ordinace a začala jsem brečet a byla jsem z toho úplně vyřízená a říkala jsem si normálně, že si tam vrátím a že si to nechám udělat, to vyšetření. Jak, jak mě to rozhodilo. A tam mi to přesně ukázalo to, jak jako pro mě může být rizikový, když potom přejdu do porodnice a tam mi někdo řekne něco, co mě takhle rozhodí. A to je podle mě u člověka, jako jsem já, velmi jako rizikový faktor na to, aby se pak něco pokazilo. Takže já jsem prostě, pro mě byla priorita to, pokud mám podmínky pro to, abych mohla rodit doma, tak abych kolem sebe měla lidi, kteří mě budou respektovat, kteří budou vědět, co mi mají říkat, co mi rozhodně říkat nemají. A to bylo vlastně skvělé, že jsme si řekli předem, jak my dva na tom předporodním kurzu, tak i ty porodní asistentky, které ke mně vlastně chodily celý to těhotenství. Obě se střídali vždycky. Tak už věděli, jak se mnou mluvit, říkala jsem jim i co si přeju, co si nepřeju. A věděli, jak na mě. Když to, když předu do porodnice, tak nikdy nevíš, na koho tam narazíš, nikdy nevíš, jak se k tobě bude chovat. A samozřejmě, když seš ale zase, když je ta žena pod tím vlivem hormonů, tak je to úplně něco jiného, protože znám, máme známou, která o, přesně takhle ta, se s něčím jako nepáře, ale přijela do porodnice a neměla tam tu svoji porodní asistentku, což už tohleto pro ní byla jako velká rána, protože ona se na ní fixovala, že porodí jedině s ní. No a pak vlastně všechno, co jí řekli, že jí udělají, tak ona s tím prostě, i když to nechtěla, tak nakonec si to nechala, jako nakonec to postoupila, protože prostě nebyla vůbec schopná si se za sebe postavit, i přesto, že normálně je to tak, tak, jako silná žena. No a dopadlo to samozřejmě císařským řezem, který těžko říct, jestli by se stal i kdyby tam ta porodní asistentka byla, nebo kdyby byla v prostředí, ve kterém se cítí bezpečně, ale já jsem prostě věděla, že pro mě je tohle rizikový faktor, protože já si tyhle věci beru, potřebuju na ně nějaký čas, abych si je zpracovala a já myslím, že to takhle má jako většina těch těhotných žen. Takže tohle pro mě byl velký ukazatel toho, že s tím buď musím něco dělat, anebo se obklopit lidma, který ví, jak se mnou mluvit. No, ono to potom probíhalo vlastně ještě potom, že, že v těch posledních dvou týdnech to si několikrát musela jako vyslechnout toho doktora, ať si tam poví to svoje o těch rizicích, které se zvyšujou, že z toho jednou procenta na ty 2%, procenta a prostě nechat si je vykecat a prostě přijmout to jak stěna, nereagovat na to prostě. No a to bylo strašně těžké, Takže teď už se dostáváme po těch Vánocích, kdy já jsem teda měla druhý termín toho 27. a to jsem šla poprvé do poradny. Já jsem tu poradnu oddalovala právě z toho důvodu, že se často říká, že prvorodičky rodí dřív. Někdo mi zase říkal, že se často přenášejí, takže prostě já jsem si říkala, že třeba porodím dřív, že do těch poraden ani nebudu moc, muset chodit, protože já nejsem typ člověka, který by si užíval to, že chodí do nemocnice nebo k lékaři. Nikdo to má rád, protože má tu jistotu, má tu kontrolu, ale pro mě, i když mi lékařka řekla, že je to v pohodě, tak já jsem tu chvíli se cítila jako, jo, tak teď jsem zkontrolovaná, jak je to v pohodě, ale už hodinu na to, to nemuselo být v pohodě, to bych musela chodit každý den, aby, buď bych musela chodit každý den, abych se cítila bezpečně, že mě pořád někdo kontroluje, anebo to prostě pustit a věřit v to, že je to v pořádku. A cítit to, že je to v pořádku, protože já jsem u toho prvního těhotenství měla strašně divný pocity pořád. A myslím si, že opravdu ta intuice byla silná a že jsem nějak podvědomě cítila, že to je špatný, že to prostě nedopadne dobře. Tady u toho těhotenství jsem to měla úplně jinak a musela jsem se ale vždycky jako navrátit k sobě, k tomu, k tomu svýmu vnímání toho, k těm svým pocitům a tam jsem cítila, že je to v pořádku. Ještě co se tý přípravy týče, já jsem to tady přeskočila, tak uh, nám vlastně holky z ty krásný doporučili, ať se mrkneme na video s, uh, od uh, s Dušeka, s duškem, kdy tam měl TKH, uh, se jmenuje. Uh, Teka, je, je to takový hodně zajímavý pán z Nového Zélandu, který tam právě uh, mluvil o přirozených porodech, o tom, jak přirozeně probíhaly. Uh, stovky let nebo tisíce možná let porody právě u Maorů. Bylo to zajímavý v tom, že tam mluvil hodně o té muže u těch porodů, vysvětloval tam, jak se o tu ženu mají starat, což Adam teda dělal úplně úžasně, ke konci chudák mě fakt masíroval každý den a prostě mi opravdu hodně pomáhal, takže to doporučuji se na to mrknout. A i když se na to, na to video díváte, tak, nebo na ten rozhovor, tak tam prostě pochopíte to, že to těhotenství není nemoc, že to je to nejpřirozenější, co může být, a že ty naše těla jsou na to naprogramovaný. Samozřejmě něco jiného je pak to, když my je uh, odprogramováváme tím, jak žijeme, ale... Uh, jako on tam říkal, jak ty morské ženy, že pro ně je standard to, že ten porot trvá třeba 40 minut, že to je prostě rychlý, že oni dokážou prostě odpojit tu hlavu, což ty uh, moderní ženy úplně nedokážou, uh, nebo potřebují si prostě uh, tím projít, tím, tím dalším procesem. Takže to mi přišlo takový hezký a zajímavý. Já mám pocit, že on tam říkal, že snad první, první porad většinou třeba dvě hodiny nebo tři hodiny, tři hodin, taky pár hodin, a pak, že s dalšíma se to zkracuje, až prostě bylo to nějaký. Že některá to dá třeba za 20 minut, nebo já nevím. Což jako nevím, dává mi to smysl. Ne? Tak, ty jsi říkal, že tam máš ještě poznámky od těch holek z toho kurzu. Dostal jsem i dotaz co je potřeba připravit před tím domácím porodem. Mm -hmm. Tak jedna věc, my jsme se tady setkali s našimi známými, kteří jsou, kteří prostě už rodili třikrát doma, dokonce ta jeho, ne manželka, ale přítelkyně, <laughs> říkala, že ten poslední porod by klidně jako udělala i neasistovaně, na což já bych si teda netroufla, ale že kvůli manželovi, který by si taky na to netroufnul, tam přišla porodní asistentka, a ty nám půjčili bazének. Já jsem si představovala, že přesně budu jako v bazénku, v teplé vodě, k čemu nakonec nedošlo, to ještě řekneme. Ale co jsou další věci, které ty jsi si napsal, že je potřeba pořídit? Já to tady schválně najdu, a to tady někde mám. Na, to, to nebylo nutně pořídit. To bylo spíš. Já jsem si tady i psal poznámky, abych věděl, v jaké fázi v tom porodu se to zrovna nachází, aby jsme věděli, kdy máme zvolat porodním asistentkám a kdy to třeba ještě není akutní, jo, protože spousta lidí asi jim zavolá, jakmile už to cítí. A pak prostě půl dne, ještě mají čas, že jo. Dokonce myslím, že naše mamky nám něco podobného říkali, že oni mají taky, taky takovou zkušenost. To, to mě taky rozesmálo, protože uh, naše. Mam, mamky nebo naše rodina nevěděla vůbec o, jako, o, o, tom, že zvažujeme rodit doma, ale oni byli vyřízení z toho, že chceme rodit té porodnici, která je tři čtvrtě hodiny od nás a pořád říká, no a co, když to nestihnete a to, a pak ta tvoje mamča říká, no já jsem začala mít bolesti ráno a do porodnice jsem měla někdy večer. A říká, no vidíte, tak to byste stihla dojet dvakrát, dvakrát tam a zpátky nebo i vícekrát. Takže ono často ten, jako není to tak rychlý. Je dostatek času na to tam doje tak kdybychom to nestíhali. Já, já jsem si říkala, že bych radši porodila v autě, než v té porodnici. Ale nakonec to dopadlo ještě líp, než než rodit v autě. Měl jsem tady třeba i poznámky, jak dýchat, jako pro tebe, aby jsem ti ukázal, nebo na tě, jakým způsobem dýchat v různých těch fázích, nebo kdyby to bylo potřeba nějakým způsobem zpomalit nebo naopak zrychlit na to všechno, to tam ty holky mají. A mám pocit, že jsme to i zkoušeli předtím, že během toho kurzu. Jo, ukazovali nám i, jak prostě mi ulevit, jak masírovat i s rebozem. Já jsem vlastně začala docházet i k dule na masáže rebozem. Takže to bylo, bylo super. Adamovi to tolik nešlo, ale nakonec se to naučil. My jsme nepořizovali ani rebozo šátek, ale používali jsme ten šátek, co jsem si koupila na nošení a šlo to s ním úplně, úplně v pohodě. Hele, takový základní věc, jo. když to bylo doma, tak to říkali i vlastně Péťa s Páťou, mít jako deky na zem nebo prostě na to místo, kde kde chceš rodit, tak prostě dát deky poštáře nebo takový věci, aby se neušpinili věci doma prostě, nebo postel a podobně. Takže my jsme to nakonec měli v koupelně, byly to prostě koupel jsem deky na jedno použití, a poštářky vlastně všechno přežilo, deky se normálně vyprali. Prostě během toho je přirozený, že vyjde trochu krve, tak jenom, aby to třeba nebylo nikdy bílý, jsi nikdy mý. A tak různě, ty si skoro jako nic moc neměla. Nám všechno pře přežilo, nic se neušpinilo a prostě akorát jsme to vyprali. A tak jenom to jsem tady měl za poznámku, koupit deky. A koupil jsem teploměr na vodu, protože jsme měli připravený bazének, tak aby jsme případně mohli doplňovat vodu a kontrolovat, že prostě ta teplota je tam ideální. Nádobu na placentu nebo pitlik, aby se to prostě potom mohlo do něčeho dát, pokud si člověk chce nějakým způsobem tu placentu zpracovat. A pak větší konvice na vodu, aby se případně do toho bazénku dalovala teplá voda a svíčky, nebo my máme ty žárovky od Medřického. Ty byly úžasné. Takže my jsme vlastně ani svíčky nezapalovali, pokud vím. Možná no, jo, zapalovali. vlastně jo. Možná jsme měli nějaký zapálený. Každopádně svíček jsme tady měli mraky, takže. Ale to, to byly nějaké věci. Potom, potom tam byly nějaké ty věci pro tebe. Ty jsi měla různé ty bylinky a takovéhle věci, co jsi ti doporučili. To, to jsem uh, začala dělat, uh, myslím, že v 34. týdnu a to je úplně skvělá věc. Jsou to ty vaginální napářky, kdy to je od Steamy, Steamy CZ. Já jsem si teda nekupovala k tomu tu židličku, protože tam mi přišla hrozně drahá a vlastně zbytečná, protože já jsem si dělala napářky i předtím, když jsem potratila a prostě jsem si ten hrnec s těma bylinkama dala do záchoda, přikryla se dekou. Takže jsme to dělali tak, nebo jsem to dělala takhle a bylo to fakt super. Dělali jsme i masáž hráze s Adamem, ten na to byl expert potom už <laughs> a uh, ty napářky byly super, měla jsem teda před, to, oni mají takový balíček uh, kdy tam mají právě před uh, tím porodem potom při porodu a po porodu tak já jsem to dělala jenom před, pak jsem měla i nějakou směs od důly na vyvolání a potom uh, vlastně při tom porodu na to nebyl čas při porodu a po porodu už na to nebyl vůbec čas, to jsem si dělala snad jednou, hmm. takže to jsem potom dala důle, aby to když tak někomu, někomu dala a ty napářky, ty za mě byly fakt super. A byl to i takový čas prostě pro mě, když jsem se na to tak nějak připravovala a to mi, to mi hodně pomohlo. A když si dělala, mám tady nějaký čaj a takový, to si měla taky v předtím i v průběhu, ne? Jako, čaje, nebo... no, tak to je, to tak. je jasný. Ale nedělala jsem taky ty věci, jak všude píšou ty datle a lněný semínka a maliník. Jako občas jsem si to dala, ale ty datle na mě byly strašně sladký, lněný semínka jsem se k něm nějak ani nedostala a ten maliník jsem si občas udělala, ale nebylo to, nebylo to prostě tak, že, ne, jako myslím si, že to může trošku pomoct, ale není to jako alfa omega toho, aby to, aby to, aby to dopadlo tak, jak má. Pak jsem tady měl ještě teda skákací míč. Ten to by, je ten to, super. Ten je základ, to si myslím, že to jako by měl mít každý. Já jsem ho nepoužila vůbec teda při porodu, ale ten je pro to ne... nás teď záchrana po, o, při uspávání. Spíš, že no, při, při porodu ne, ale před ním, protože před ním, se používá na to, aby se jako jak tam jo. hopsáš, tak aby si to uvolnilo. To volnil. jsem chtěla zmínit, to jsem ráda, že jsi mi to připomněl, protože o, tím, že ty porodní, jako ty porodní asistentky, to fakt doporučuji každému, abych si přála, aby to u nás bylo taky hrazený zdravotní pojišťovnou, protože spousta maminek si to nemůže dovolit, ale to bylo něco, bez čeho si nedovedu představit, že bych tím nebo musela bych to zvládnout, ale strašně mi to ulehčovalo uh, celý ten proces, uh, tím, jak je mě chodila na návštěvy ke konci vlastně skoro každý den, tak i dokázali nahmatat, v jaký je poloze, jak, uh, prostě, jak se to blíží nebo neblíží. A uh, Ben měl tendenci být vlastně zádíčkama k mým zádům, což není úplně výhodná pozice pro to, potom pro ten porod, takže mi doporučovali i různí cviky, kdy uh, já jsem musela být v poloze jako kočka asi 30 minut, to jsem úplně nesnášela. Uh, potom ještě různé další polohy, je vlastně s tím rebozem, ty jsme, mi, uh, mi, pomáhal a, a s tím míčem, takže to nám pomohlo hodně. ještě spinky, ještě, máme hodně co říct Beníku. To nám hodně pomohlo. A tak. A poslední, pak jsem tady měl, my jsme měli půjčený bazének, já myslím, že hodně lidí v okolí, který třeba můžou lidi znát, tak, tak někdo z nich třeba ten bazének má, takže Týk my jsme si ho no nekupovali. Nebo i porodní asistentky. On je docela dost drahý, já myslím, že to je asi 8,5 tisíce, nebo tak nějak a uh, dávají se do něj právě takový jako jednorázový folie, který stojí asi tisícovku, hmm. takže stejně je to prostě hygienický, když to máte po někom, protože si do toho vždycky dáte tu folii, takže my jsme měli od nich i tu folii. My jsme ho měli půjčený, a nakonec jsme na, ho nepoužili. A nakonec na, na, na jsme ho nepoužili, ale ty poznámky, které jsem tady měl, tak se vázaly i k tomu, prostě koupit nějaký čistý nový kýble, kdyby bylo potřeba předávat vodu, hadice, určitě doporučuji si to předtím vyzkoušet. Protože ne každá hadice a ten, ten jak se tomu říká, ten, ten, ta přechodka na sprchu nebo na, na vanu, tak funguje, takže si to celý vyzkoušet, jestli prostě, aby to nikdy neteklo a podobně. Jo. Takže a brčka. Brčka z, určitě to, to byl velký pomocník během porodu. To, to byl. Brčka, a... aby si mohla pít vodu, protože se ti jo. Se byla to, trochu to, mimo, to, tak to, jsem ti dával nabíd. To bylo fakt super. Uh, tak, teď se teda ještě předtím, než uh, budu mluvit o tom porodu, tak bych ještě chtěla teda zmínit, co, uh, co probíhalo předtím. A to teda toho 27. jsem šla poprvé uh, do té poradny, uh, protože prostě jsem v ten jejich termín neporodila. A uh, musím říct, že všechny porodní asistentky, se kterými jsem se setkala, jak v té pražské nemocnici, tak v té porodnici, tak v té druhé, tak byly strašně příjemný, strašně milý. A to i přesto, že mě většina z nich neznala, stalo se mi, že mě poznali a to bylo ještě milejší, ale nemůžu si vůbec stěžovat na přístup těch porodních asistentek. To probíhalo úplně skvěle. Horší bylo potom to setkání s lékaři, protože samozřejmě ty mají nějaké postupy a uh, asi nejsou úplně rádi, když ta maminka s nimi nesouhlasí. Uh, přiznám se, že v té pražské porodnici jsem byla jenom jednou, protože jsem na to psychicky neměla, abych chodila do dvou poraden a po každý poslouchala to, že uh, přenáším a že se blíží uh, termín toho, kdybych měla jít na vyvolání, hospitalizaci anebo potom císař. Takže jsem potom jezdila jenom do té do té nepražské porodnice. A když jsem tam přijela poprvé, tak to bylo úplně v pohodě, protože to, ještě, to bylo teprve pár dní po tom termínu, takže tam vlastně nic. Potom jsem tam přijela po druhý, a to už mi řekli, že pokud neporodím do prostě si dvou dnů, tak. Bych měla nastoupit na hospitalizaci, nebo oni řekli: Musím nastoupit na hospitalizaci, bude následovat vyvolání, pokud neporodím do 42 plus 0, tak císařský řez. Což mě úplně prostě položilo na kolena, protože jsem samozřejmě. Prostě celé to moje těhotenství probíhalo, cituju všechny, jak z učebnice. Vždycky všechno mi říkali to, jak z učebnice, všechny výsledky byly, jak z učebnice. Tak mi prostě nešlo na rozum, proč jenom kvůli tomu, že neporodím v ten termín, který oni si, kterým nějaký počítač stanoví. Tak kvůli tabulka, chabulce, no. kvůli nějakým tabulkám bych měla do toho nejpřirozenějšího, co existuje, do prostě porodního procesu uměle nechávat zasahovat neměla bych absolutně žádný problém do toho zasáhnout, kdyby mi řekli, že tam cokoliv nepořádku. Já jsem prostě chodila na monitory, byla jsem na ultrazvuku, všechno bylo v pohodě. Řekli mi, že je to jak podle učebnice, ale potom mi řekli, a zítra nastupujete na vyvolání. A já jsem tohle prostě nemohla, přij... já, já jsem prostě nemohla. Prostě nešlo to. Já jsem si říkala co budu dělat, když prostě neporodím do toho termínu, kdy oni mi, oni mi o, teda stanovili, jestli na to nastoupím nebo ne. Ale já prostě nemohla. Já nemůžu, já jsem prostě cítila to, že musím to dítě chránit, že mu musím dát možnost narodit se, kdy ono chce, kdy ono prostě uzná za vhodný, že se narodit chce, když je všechno v pořádku. Když mi říkají, že je to všechno jak podle učebnice. A pro mě prostě jenom to, že jsem uh, po termínu, neznamená, není rizikový těhotenství, i když pro ně jo. Ono, jenom abych to doplnil, zase ty si říkala, že někdo říká, že prostě, já nevím, porodí nevím, předčasně, někdo potom a že každý to má jinak a, a tak dál. E, jenom když se koukneš na tu odbornou literaturu, tak ta říká, že e, v den termínu a minus 35 dní Plus 35 dní je, je. Nebo takhle ne minus 35, ale v 35 dní od, mezi tím, kdy je termín, tak je to, kdy se narodí děti je to rovnoměrně rozložený, to znamená, to může být prostě 20 dní předtím nebo prostě 15 dní potom a nehraje to žádnou roli, nemá to absolutně žádný vliv na to, jestli to dítě se narodí nějak jako špatně nebo něco, něco tam nastane, nějaký problém nebo ne. Takže je naprosto přirozený porodit dřív a naprosto přirozený porodit později, po tom termínu, prostě to tělo si o to řekne samo a podle mě jako i evolučně je výhodný to, že to tělo začne, spustí ten proces toho porodu až v momentě, kdy se cítíš bezpečně. A když bys tam pobíhala po nějakých stepích a prostě bylo by, já nevím, v zimě by to bylo a měly by nějaký vychřice nebo tak, tak by to asi nebylo úplně ideální prostředí, dokud by ten kmen třeba se nepřesunul a nenašel nějaké bezpečné místo a v ten moment, kdy si oddychneš a to tělo se uvolní tak a zrelaxuje, tak ten moment to proběhne, ten porod. No a to já si přesně myslím, že byl i ten důvod, proč, jeden z důvodů, proč uh, se to takhle oddalovalo, protože už v ten moment, kdy mi řekli, že tohle hrozí, tak já jsem byla ve strašném stresu. A vždycky jsem ráno jela do té poradny, potom jsem si půl dne zpracovávala to, že mě tam straší, co všechno se může stát a že mě tlačí do, do indukce. A potom už jsem si to nějak v hlavě srovnala, a druhý den jsem tam musela znova. Bylo to teda kvůli tomu, že jsem odmítla nastoupit na hospitalizaci. Já prostě se potřebuju cítit dobře, aby se mi vyplaval oxytocina neležet v nemocnici. Prostě já vím, že když ležela Nedovedu si to ani představit, nebo samozřejmě bych to zvládla, ale přesně uh, myslím si, že by potom bylo daleko větší riziko toho, že se něco pokazí, než když jsem prostě doma v pohodě. Uh, já jsem teda tam šla ještě dvakrát. Řekli mi, že uh, teda tam můžu každý den chodit, ale jenom do uh, vlastně toho 42. týdne a potom, že už tam nemůžu chodit, uh, protože mi řekli, že už tam nemůžu ani rodit řekli mi, že v takovém případě mám najít jinou porodnici. A to z toho důvodu, že tam nejsou na rizikový, takovýhle rizikový porody uh, vybavený, ale mě to pořád jako nešlo na rozum, proč je to, proč ještě v sobotu to není rizikový a v neděli už to je rizikový proč 10 minut před půlnocí to ještě rizikový není a 10 minut po půlnoci už to rizikový je. Každopádně mi řekli, že pokud neporodím do 42. týdne, tak tam rodit nemůžu. Ta vulka, no. A pro mě to bylo fakt jako ještě, jak jsem tam teda každý den musela jezdit, tak jsem tam každý den narážela na jiný lékaře a ty mi to celý odznova, vždycky ty rizika, já jsem říkala, už jsem je slyšela, já to nechci slyšet znova, ale já vám to musím říct, takže mi to říkali. A potom mi ta lékařka řekla, že když teda neporodím do 42 plus 0, tak tam nesmím rodit. A já říkám, to je v pořádku, já já porodím do té doby. A ona, no a co když ne, co budete dělat? Říkám, to budu řešit, až, se, až to nastane. Ale bylo vidět, jak se mě hrozně snaží jako zlomit, jak ve mně se snaží vyvolat ten strach, jak se mnou manipuluje, abych prostě kejvla na to, že si to nechám vyvolat. Ale já jsem prostě nemohla. Takže jsem si potom domluvila soukromě lékaře, zaplatila jsem si to, což by se taky nemělo. Řekněme, mi, že se po to jako nikdo nepodepíše, že to mi přijde jako strašný, protože oni do toho 42. týdne vlastně hrozně tě furt chtějí kontrolovat, máš tam jezdit každý den na monitory, kdyby náhodou něco, ale od toho 42 prostě to už si poroď klidně někde v jeskyni a už nemáš ani nárok na to, aby tě někdo vyšetřil. Jo, takže to mi přišlo prostě strašný. Uh, říkala jsem si, že uh, kdybych měla rodit znova, tak uh, tohle udělám jinak, protože ty poradny mě úplně zlomily. No největší problém byl tom, co možná jako jste říkala aby jenom aby to zaznělo i teď, že ten termín byl špatně spočítaný a prostě my jsme věděli kdy byl datum počistí, tam předchozí říkala, ne? menstruace nebyla pravidelná prostě ani to jako ne, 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 ani, ani nebyla takže a vlastně oni ten termín určili podle toho, tuším, že v pátém měsíci nebo v nějakém ze začátku, ve třetím měsíci, že tě změřili. Na prvním, na prvním screeningu. změřili na počítači, během toho prostě na to ultrazvuku změřili, jak je velký ten tvoreček, který byl ve mně. To podle stehení kosti, nejsem si jistý. Já už nevím, jak to je, ale podle nějaký míry, kterou tam na počítači, prostě to je jako kdybych já se otevřel Photoshop a teď si tam uměle změřil, kolik pixelů je tam mezi tém, tím, tím, tím místem a, ne, a, spočítal si, že se narodí za prostě x dnů v nějaký přesně datum. A my jsme prostě přesně věděli, jaký den došlo k početí a taky jsme věděli, že doba, kdy ten ploci vyvíjí je 280 dní, respektive 40 týdnů, na den přesně se Ben narodil. Od toho okamžiku. To trvá 280 dnů, Ben se narodil 279 dnů od početí. To je právě to nejhorší, že on měl, jako já jsem věděla, že on má ještě čas, tak proč bych ho předčasně prostě tahala, nechala tahat ze sebe, ještě císařem, kdybych jako neporodila do té doby. A i když se narodil, když tak čas... první, co ty porodní asistentky říkali, bylo, že je úplně akorát, že není jako nějak dva týdny nebo několik týdnů po, je prostě tak akorát, jak měl být, takže jako evidentně to nebylo, nebo evidentně ten systém, a ještě navíc každý doktor si to určí je jinak, že jo? jeden, den, jeden doktor ti to bral jeden datum, druhý den bral jiný datum, takže No v těch porodnicích to bralo ještě jako to dřívejší datum podle toho screeningu. Každopádně já jsem se teda snažila dělat všechno pro to, abych porodila dřív. I přesto, že mi to šlo proti srsti, protože jsem věděla, že má ještě čas. Takže jsem začala chodit i na akupunkturu, která teda uh, mi taky tam říkala, ta paní, co mi ji dělala, pak vám taky tam kontakt, byla skvělá, tak mi říkala, že jako s tím taky nesouhlasí to takhle dělat, protože ten prcek má ještě čas, ale každopádně on prostě věděl, kdy má přijít na svět, protože když jsme tam byli já nevím, asi na druhé návštěvě v té porodnici, tak mě vzali do toho porodního sálu a tam mi mě měřili ten monitor a já jsem si říkala, ty, tady to není špatný, tady to jako vypadá docela dobře. Jsem ti to i natáčela, tam byla i postel, vana a i takový jako prostě takový lano, ne, za který se můžeš jako zapřít a to. Říkala jsem, hele, jako tady bych to docela i prostě zvládla. No a ten Ben čekal přesně na to, kdy já už do té porodnice nebudu mocet, aby se narodil, protože vlastně oni mi řekli, že když neporodím do soboty, tak to nemůžu jet. Když sobota byla 42 plus 0. A mě začaly bolesti 20 minut po půlnoci, to zná 42 plus 1. 20 minut potom, co už jsme do té porodnice jet nemohli. Takže to už to byla jedna, jedna, jedna věc, kterou jsem prostě brala jako znamení, že on se rozhodl přijít takhle. Uh, a těch věcí potom bylo teda víc. Já bych rád doplnil, že, že kdyby k nějakému problému by došlo, tak bychom stejně do té porednice jeli, i kdyby nám řekli... No ale ne, tady do té, to bychom jeli do té Pražské. To já vím, ale jako to mě na tom asi relatovalo nejvíc, že si někdo uh, dovolí ti něco takového říct, uh, že by tě nepřijali to je... Oni řekla, musí... Už jsem už nesmíte. No, to mi řekla doslova, že no. už jsem nesmím. To, to by Ale... byl pro mě uh, nějaký důvod to řeči, řešit právním způsobem, spíš než to, že by tam něco způsobili. To, že by ti odmítli dát péči, tak což oni ani nemůžou. No že? to je právě to. Oni jako na jednu stranu nemůžou odmítnout, kdybych tam přijela s rozjetým porodem, tak mě musí vzít a na druhou stranu já nechci jezdit tři čtvrtě hodiny někam s rozjetým porodem, nevím. kde mi řekli, že že tam nesmím. Hmm. Tak asi úplně by to nebylo prostředí, ve kterým chceš rodit. Takže samozřejmě pro tu, pro tu ženu je to nesmírně stresující. Já jsem nevěděla vůbec, jako co bude. Věděla jsem, že v té Pražské úplně rodit nechci, že to mám jenom takovou jako zálohu. Věděla jsem, že do té druhé porodnice už jet nemůžu, takže my jsme i řešili to, že bych... Tady se otevřela jedna nová porodnice ve, Vyso ve Vysočanech. Porodní dům nebo něco No, porodnice. Ne? Uh, ale je to jako... Zatím to tam funguje jako porodní dům. Uvidíme, jak to bude fungovat dál. Každopádně jsem za to, na, na to zatím slyšela samý dobrý recenze, tak snad to tak uh, i zůstane. A ale ta nebyla vlastně v tu dobu otevřená, jak jsem zjistila. Takže jsem nevěděla, co budu dělat. Navíc porodní asistentky mi taky dali deadline, řekli mi, že si troufají jenom do nějaký, vlastně to vycházelo na 42 plus 4, ale vycházelo to, prostě když jsem jim říkala ten termín početí, tak s tím byli ještě pořád v pohodě, protože věděli, že ten termín jejich neodpovídá. Ještě jsem chtěla zmínit, proč my jsme vlastně věděli ten termín početí. Nám hodně pomohlo to, že já jsem používala tu Daisy, ten vlastně to měření bazální teploty a tam ten výkyv, já jsem tam vlastně viděla přesně den, kdy došlo k tomu, k tomu vlastně oplodnění, protože se to projevilo na tom grafu. Hmm. Takže to je asi podle mě nejpřesnější metoda, ale když jsem to potom říkala ginekoložce nebo těm doktorům, tak je to vůbec nezajímalo. Prostě je zajímalo, co, co mám v, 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 v těhotenský průkazce. Tak Říkala jsem teda, že jsem byla na akupunk akupunktuře, na vyvolávací masáži, akupresurní na... akupres, body, ale prostě nic nepomůže, dokud. To si na míči, že už si podle mě musela mít bajčka to jsem, to, to jsem v hlavě z toho vykvrdlaný. A uh, no prostě to miminko přišlo v ten čas, ve který chtělo přijít. Takhle jsem... zase porodní asistentky taky v průběhu těch posledních možná týdnů no nebo nevím jaký doby, tak taky říkali, že se to jako posouvá, že vidět, že... To je další věc. Já jsem byla pravidelně kontrolovaná těma porodníma asistentkama a ty mi říkali, že tam je prostě vidět ten postup, že se to připravuje, že to je jako v procesu. Kdyby mi řekli, že se nic neděje, tak samozřejmě půjdu na vyvolání, ale všechno bylo přesně tak, jak má být, jenom o pár dní později, než to podle počítače být mělo. A proto mi nedávalo smysl do toho zasahovat. Jako kdyby mi řekli, nepostupuje to, tak neváhám absolutně. Ale prostě jsem cítila, že toho Bena musím před tím systémem ochránit. Že to, byla, že to bylo moje poslání v tu chvíli. A co si myslím, že kdyby příště jsme měli udělat jinak, tak já, asi bychom si dali, asi jsme si řekli, nebo ty by si řekla nějakou rezervu od poslední menstruace. Je, čistě proto, je aby stejně, si, ale nezajímá menstruace, ale zajímá je ten... Já ten. vím, ale měla bys to tam někde napsaný. Jeden z těch termínů, který by ti dali, tak by byl podle toho a byl by tam možná nějaký argumentační důvod nebo trošku rezerva, třeba týden, dva. A jako to je dost ten stres, že jo. Hmm oddálit o od týden nebo o dva. Mezi tím to může prostě k tomu dojít. Uh, tak, potom teda, co se týče toho porodu, tak já tady popíšu, jak jak to začalo. Uh, vlastně já musím říct, že ten porod začal díky Terce Kramerové. Protože já jsem se probudila 42 plus 0 v sobotu a byla jsem úplně vyřízena. Protože jsem zase, zase to nepřišlo. Já jsem prostě tak nějak věděla, že to přijde v noci a nepřišlo to. Jak jsem se zbudila 42 plus 0, věděla jsem, že do té porodnice už nemůžu, nevěděla jsem, co se bude dít, nevypadalo to, že bych měla začít rodit. A mm, to ráno mi napsala Terka Kramerová, že na mě myslí, že na mě myslí její manžel, se kterým jsem se v životě nepotkala, ale že prostě nějak měl nějaký tušení, že mi prostě musí něco vzkázat po terce, tak mi to jako vzkázala a, já, a ptala se mě, jak se má, a jsem jí prostě řekla, že jsem úplně vyřízená, že to fakt nezvládám a že uh, nevím, co mám dělat. A ona mi nabídla, že přijede, i přestože to bylo o víkendu, ve volný čas, takže mi přijede udělat předporodní rituál. No a přijela. A vlastně to probíhalo tak, že jsme si nejdřív povídali, ona mi masírovala nohy, potom jsem si lehla uh, tady na gauč a ona pustila jakou relaxační hudbu, měla tady tibetské mísy, uh, šalvy mi tady pálila a vlastně. Byla to jako, jako vizualizace, měla jsem si něco představovat. A to ve mně, to mě tak jako vrátilo k sobě a vrátilo to potom všem, co jsem si zažila, tu důvěru absolutní ve mě a v tom miminko, že jsem věděla, že tohle to přesně bylo to, co jsem já potřebovala k tomu, abych mohla začít rodit. A Terka mi řekla po tom rituálu: Odpočinci, nechoď mě ani doprovodit a mě doprovodí a ty hlavně odpočívej. A ty, když si ji šel vyprovodit, tak ti řekla, ať odpočívám, že v noci budu rodit. A ti tam, ať si vyspíš, že, že v noci budeš rodit. No. No a to ty jsi mi neřekl, to ty jsi mi řekl až, až pak. No, já jsem přišel jsem zpátky a ty si ležela na gauči a prostě si viděla, Jak bylo vidět, že jsi úplně jako zrelaxovaná, úplně si byla v té sedečce, roz, jako roz, roztekla. Byla jsem, přesně jsem byla v tom stavu, v jakém jsem potřebovala být k tomu, abych mohla porodit. No potom jsem ještě tady skákala večer na míči a už jsem jako začínala cítit takový jako... Uh, trošku pobolívání, odešla i hlenová zátka, ale to jsem nebrala jako... A ta odcházela už? Ta odcházela, týden ale teď jako odešla opravdu jako velká část, ale to jsem prostě nebrala jako ještě ukazatel toho, jako říká jsem si, že by to mohlo přijít, ale ona může odejít i několik týdnů předtím. Uh, takže to už tak jako vypadalo, šli jsme ještě do teplý vany a já jsem posílala fotku téhle nový záce porodní asistence a tam mi napsala, ona mi nechtěla říkat, jako co, jestli jo nebo ne, ale napsala mi, jdi po vaně ještě odpočívat. Hmm. Tak jsem si říkala už takový, tak snad už. A teď ještě chci jako dodat, že vlastně já si tady jako stěžuju, že tohle bylo pro mě to nejtěžší, ten tlak na to vyvolání. Ale já si myslím, že díky tomu já jsem se úplně zbavila strachu z porodu. No. Protože já jsem do té doby měla strach z toho, jak to proběhne. Ale tím, že to furt nepřicházelo, tak já jsem říkala, prostě ať už to přijde, já už to chci. Fakt jsem se prostě naladila na to, že to chci a že to zvládnu, protože pro mě bylo psychicky daleko náročnější procházet tady tím tlakem na to vyvolání, než prostě to, že bych měla rodit. Bylo Takže... to Tak jako týden nebo dva, to možná ne, možná tak týden fakt jako den, každý den tady jenom prostě čekali, šli na procházku, ale více jenom čekali, Odpovídali až to, až to na zprávě, jestli už to je. No. Ale to jako... A říkali se už, aby to přišlo, hlavně, ať už to přijde. Hlavně, ať už to přijde. Takže sice teda ten zážitek byl pro mě hrozný. Ale na druhou stranu mi hodně pomohl v tom, že jsem prostě ten porod už chtěla. Chtěla jsem, aby to přišlo. No, a uh, takže s, s, už to teda vypadalo, že to přijde. Já jsem si šla lehnout někdy kolem desátý a ve 12.20 mě probudili bolesti v podbřišku. A to už jsem si myslela, že to teda přichází, nebo tak nebylo to něco, co bych předtím zažívala. Takže jsem tady tak jako chodila, šla jsem na záchod, snažila jsem se to ještě zaspat, ale asi po hodině jsem si říkala, že to už jako nejde. Uh, takže jsem uh, vzala telefon a volala jsem porodní asistence. Teď ještě abych nezapomněla: tak uh, já, i kdyby jsme jeli do porodnice, tak jsem chtěla co nejdelší dobu strávit doma. Chtěla jsem prostě, nechtěla jsem tam v té první době porodní někde si tam prostě hekat a řvát a vlastně se cítit blbě, že, že jako tam někde v porodnici řvu A chtěla jsem co nejvíc času strávit doma, i, i v případě, že bychom měli do té porodnice. No a já jsem teda ve tři čtvrtě na nebo nějak hodinu potom, co mi začaly ty, co mi začaly ty bolesti v podbřišku, jak jsem volala porodní asistence. A říkala jsem, že už to přichází. A ona mi řekla, že teda ještě to prodýchávám a až to bude jako nezvladatelný, až prostě ji tam budu potřebovat, tak ať ji zavola. No a já jsem jí ve tři čtvrtě na dvě už volala, že už to teda, a to jsem ještě při tom hovoru jsem měla kontrakce, že jsem to tam prodejchávala, tak musela čekat, až to prodechám, abych potom mohla zase mluvit. Takže jsem volala jí, Řekla mi, že mám zavolat i důle, uh, takže tu jsem taky zavolala a přijela ještě druhá porodní asistentka. Měla jsem teda dvě porodní asistentky a Dulu. A uh, co bylo zajímavé, tak to proběhlo strašně rychle. A to si myslím, že byl i ten faktor, proč uh, jsem vůbec nepřemýšlela o tom, že bych jela do porodnice, protože za prvý jsem se tady cítila úplně stoprocentně bezpečně uh, a za druhý, už když mi začaly kontrakce, tak už byly po třech minutách. Chvíli na to, už byly po dvou a půl minutách. Vlastně než dorazily, tak už byly po dvou a půl minutách. Uh, takže to všechno proběhlo tak strašně rychle. Když mě zbudila ve dvě ráno a v šestce narodil ve dvě, to trvalo ve dvě, čtyři no. a půl, pět hodin maximálně, jako pro tebe asi pět, no. No. A už v momentě, kdy já jsem vstal, tak už to byly tři minutový intervaly. Tady holky, mám poznámku, při tom kurzu říkali, že, že, že to je pět minut mezi tím, čtyři, pak se to zkracuje a že to musí být pravidelný a tak dál. A vlastně už když jsem zbudila, tak to bylo po třech minutách, trvalo to minutu, prostě učebnicový jako a zkracovalo se to, takže bylo jasný, že to jako jde rychle. Mm. Takže i ta rychlost toho, jak to probíhalo, tak já si, nedovedu, já si prostě nedovedu tím, co jsem prožila tady tím, jak jsem to prošel, jak to probíhalo, tak si nedovedu představit se prostě v průběhu toho zbalit a někam odjet. Je to, teda tak by... přišlo tak jako mimo, ale ptal jsem se tě teda na to vlastně. To, to jsme včera, jsme byli na procházce ve Stromovce, tak jsme se o tom bavili a ty jsme řek, jsi mi řekl, že se mě ptal, jestli chceš do, do, porodnice, já si to vůbec nepamatuju. No, a když jsem stál, tak jsem se jako oblík a ptal jsem se tě, nebo tak jako jsem začal tady připravovat věci a říkám, do porodnice teda jako nechceš, nebo jako do porodnice nejedeme, už nevím, jak jsem to řekl přesně. A ty ne, vůbec, jako si odpověděl. Tak to, to si vůbec ne. Já jsem včera zjistila, že si jako hodně těch věcí nepamatuju, který... protože já jsem byla úplně mimo. Já jsem prostě byla v sobě a moc jsem nevnímala, co se jako okolo děje, takže to mě i zajímá, co ty tady řekneš. Každopádně z toho, co já jsem prožívala, co si pamatuju, tak dorazily porodní asistentky, dorazila Dula, já jsem, když dorazili, tak jsem byla u postele, vlastně na všech čtyřech, ona mě vyšetřila vnitřně, zjistila teď nevím na kolik... 3 cm. Každopádně to se velmi rychle změnilo a potom já jsem si šla, vlastně jsem si vybrala úplně jako instinktivně, já jsem si vybrala tu nejmenší místnost v našem bytě. Vybrala jsem si koupelnu, kde bylo krásný přítmí, měli jsme tam světla od Hinka, červený světla, takže to bylo a svíčky, bylo to, bylo to takový, fakt, fakt, jsem se tam cítila bezpečně a i bylo zajímavé, že když jsem třeba musela vylíst do té ložnice, tak jak byl ten prostor velký, tak ty kontrakce byly daleko silnější. To jako pro mě bylo zajímavé, že čím byl větší prostor, tak mě to víc bolelo. Takže pro mě bylo úplně nejlepší, když jsem byla v tom malém prostoru stísněným. Nás vlastně v té naší malinký koupelně bylo pět. Adam seděl ve vaně, já jsem ležela na zemi, za mnou seděla dula, která mi masírovala záda a držela mě za ruku a mě držel za ruku. Porodní asistentka jedna seděla na záchodě a druhá ve sprše. A druhá zajímavá věc byla ta, že jsem potřebovala při těch kontrakcích, při těch vlnách, aby mě někdo držel za ruku. A lišilo se dost do jako v intenzitě té bolesti, kdo mě za tu ruku držel. Když držel, já jsem potřeba, aby mě držel ty, aby mě držela ta dula, a když jste mě drželi vy dva, tak to bylo pro mě úplně nejlepší. Ale když ty si musel odejít a věděla jsem, že tam nejsi a chytila mě ta porodní asistentka, tak mě to bolelo víc. Takže to bylo jako zajímavé, že jsem tam potřebovala mít vás dva tady na tu péči, ale zároveň i ty porodní asistentky jsou jako vybavený prostě tím, aby mohly monitorovat během toho, ty jsi říkal, že ti přišlo, že to dělali až moc často, sledovali ozvy miminka, Od spíška, mě kontrolovali. Ke to bylo jako fakt často, no. Uh, jsem si říkal, ty, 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 ty to dělali před chvilkou, jako. Byli jako opatrní, byli fakt opatrní a byli naprosto úžasní. Je strašně mě štve, že se jim takhle u nás házejí klacky pod nohy a doufám, že se to u nás změní, protože uh, hlavně díky, nebo taky díky ním ten porod byl tak úžasný, jak byl, a i to těhotenství jsem tak zvládla. Takže bych si přála, aby tohle byl standard a ne něco, co se musí dělat potají. A o, během toho, ty jsme nosil pořád vodu, mě hodně teda pomáhalo, to vám taky dám odkaz pod, o, pod video, že jsme do té vody dávali ty elektrolyty, které máme z red redmonský soli. Když jsme přinesli čistou vodu, tak mi přišlo, že se tím tak jako, že to tak nehydratuje, jako když jsem tam měla prostě ty elektrolyty. Možná, že to bylo jenom posíbou. <laughs> Možná to bylo. Vtipný bylo to, že ty jsme nosil perlivou vodu a já se, mě to už v jedné chvíli tak štvalo, že je ta voda perlivá.

Prostě je příště už neperlivou a mám to přišlo strašně jako vtipný my jsme se všichni začali smát no. <laughs> nechápu proč jste na tom vtipný no, protože jako ty tam že sedíš a už jako, jako probíhá ten porod a, a to co ti vlastně na tom nejvíc štve nebo to co ti na tom nejvíc vadí ne, ani ne ta bolest ale prostě uh, to, že máš bublinka toho vodu že? <laughs> byly tři věci protože tady jste se mě ptali i jestli jsme v průběhu jako měli strach nebo něco, co mě jako zaskočilo tak já jsem neměla, je to divný, na mě je to divný, protože já jsem neměla ani vteřinu strach. A to říkám jako člověk, který sebe zná úplně nejlíp na světě, protože já často nebo většinou při nějakých takovýchhle věcech si myslím, že jsem v pohodě, pak přijde nějaká krize, kterou já si musím zpracovat a pak to dopadne dobře, já jsem v pohodě, ale je tam vždycky Nějaká krize, větší nebo menší, kterou já si nějak musím zpracovat, aby to mohlo dopadnout dobře. Ale to teď nebylo při tom porodu. A já jsem čekala, že to přijde, ale ono to nebylo vůbec. Tam nebyla prostě vteřina zaváhání. A možná, že já jsem říkala i předtím, když jsem si prožívala ten stres s tím tlakem na to vyvolání, že ten porod bude za odměnu. A fakt byl, protože já jsem si veškerý ten stres odbyla předtím a ten porod byl fakt za odměnu. Tam nebyla jediná pochybnost. Byly tři momenty, které mě jako buď štvaly nebo znejistily. První moment byl ten, kdy mi začaly jako fakt silný kontrakce. Potřebovala jsem, aby mě někdo držel za ruku a ty si tady nafukoval bazének. A mě to v tu chvíli tak strašně vytáčelo, protože to bylo hlasitý docela, ten zvuk toho bazénku. A ty si tady, a já jsem věděla v tu chvíli, že stejně do něj nevlezu, to bylo taky zajímavý. Já jsem si při tom porodu, mě bylo takový horko, že jsem si nedovedla představit, že bych měla vlíz do teplé vody nebo vůbec do vody. Mě to bylo úplně nepříjemné, to že jsem si představila, že bych měla vlíz do vody. Takže to jsem ti rovnou řekla na začátku, jsem ti řekla, ani to nenafuku, já tam nepolezu. No, ale to je právě zajímavé, protože že podle toho i kurzu a podle těch těch, tak spousta žen to tak nemá, že jako většinou spíš chtějí třeba do té vody, že jim to přijde jako, že se tam cítí líp, že si to uvolní. Já si myslím, že to je v těch případech, kdy ten porod je třeba delší. Nebo samozřejmě každý hmm. to má jinak, ale u nás to bylo tak strašně rychlý, že si myslím, že kdybych jako rodila den a půl nebo prostě takhle dlouho, tak bych si v té vodě chtěla odpočinout. Ale u nás to fakt byl, jako jela jsem bomby prostě. To, ty kontrakce byly tak rychle za sebou, že já jsem neměla už vůbec pak možnost si mezi tím nějak odpočinout. Říkala jsem si teda, jestli tohle bude trvat dalších x hodin, tak to nevím, jestli dám, to je prostě jako tak náročný takže já jsem si nedovedla představit, že by šla vůbec do vody. Takže to byla první věc, že jsem prostě řekla, nenafukuj to, a to mě fakt štvalo, že to nafukuješ. Druhá věc byly ty bublinky, ale to mě jako neštvalo, to prostě jenom jsem cítila, že už nechci bublinky. A třetí věc byla to, když si ty porodní asistentky tam spolu šeptaly něco. A já jsem nevěděla, co. A to mě jako znejistilo, protože jsem nevěděla, co si říkají tak já říkám, je to v pohodě? Měla jsem jako zavřený oči, říkám, je to v pohodě? A oni, jo, všechno v pohodě, my jenom si tady jako to, jako říkáme, že to je v pohodě. Já říkám, jak to říkejte nahlas, já to potřebuji slyšet. I kdyby to nebylo, tak jako chci vědět, co se děje. Takže to byl jediný okamžik, který mě jako znejistil, když si tam jako šeptali, ale oni mě nechtěli rušit. Ne, oni se spíš jenom, jako, jenom jako domlouvali, kdo půjde tamhle pro ten, nevím, jak říká, tam ten měřič toho tepu, nebo kdo prostě půjde tam do kuchyně připravit nějaké ty věci. A takový. Takže jako více mě se jako domlouvali v úvozovkách v záku, kdy si Jasně, a já na jsem ten jako průběh. nevěděla, co si říká. Ty jsi nevěděla, tak... ty jsi slyšela, že si šeptaj. Takže jsem spíš nevěděla, jestli si šeptaj, ale jestli to nebude dobrý, tak jedem do porodnice nebo to. A to jako neříkal. No. A vlastně celý to probíhalo úplně, úplně v pohodě. Můžu si představit v ten okamžik, jako se sebrat třeba ve dvě hodiny ještě nebo ve tři, ještě se sebrat a je někam do nemocnice? Vůbec si to nedovedu v tom našem jako případě představit, ale samozřejmě, kdyby byl nějaký nepostupující porod, tak je to něco jiného. Ale právě jako chápu, pak když to někdo má takhle jako já, všechno je rozběhnutý, krásně to jede a on musí nasednout a jet někam do porodnice. Tam se mě ptají na, a na mě, prostě pro babičky, ne, to přeháním, ale jako to mi to tak rozhodí, že pak klidně jako by mi museli jako píchnout oxytoci nebo něco. Hmm. Já si myslím, že to jako i z toho evolučního pohledu, tomu, jako z toho procesu, tomu jako nedává moc smysl, Uh, protože jakmile, už ten, jakmile teda to tělo se dostane do té fáze toho klidu, té relaxace, uvolní se natolik, aby se ten porod jako přirozeně mohl spustit, tak ty ho zase jako zabrzdíš a změníš to prostředí a, a jako pak dává to smysl, jo, že, prostě. že, najednou prostě seš mimo. To je jako kdyby prostě si začala rodit, protože jako je klidný prostředí a najednou prostě začala i padat bomby prostě z letadel a protože je válka. by se hrozně jako by tebe zaujal ten porod, hlavně protože ty jsi to jako vnímal, když to ty holky popisoval, že to je jako když je někdo na tripu. No ne, prostě porod, nebo narození a smrt, to je psychedelický trip. Já bohužel mám tu zkušenost, že jsem zažil v oboje během několika měsíců a, z první ruky, takže vím, nebo jsem si to tak jako potvrdil, a, a ty jsi byla v podstatě úplně mimo. Jo. Takže z toho, co vím, když jsi na tripu, nebo když prostě jsi s někým, kdo je na tripu, tak ten z tam máš někoho, kdo je ten trip, ten člověk, který ti pomáhá vytvořit. To, tu atmosféru, to prostředí. Ten, kdo tam prostě ti zapálí svíčky, ten, kdo ti, když seš v nějakém nepokoji, tak tě uklidní a vrátí tě, vrátí tě zpátky do toho tripu, protože ten proces je prostě naprosto přirozený. Každá žena to v sobě má zaprogramovaný. Pokud je ta žena zdravá, tak by neměla mít vůbec jako strach jako žádnej nebo určitě ne z toho procesu. A prostě, když jsi na tom tripu, tak to nejhorší, co můžeš udělat v ten moment, kdy už to běží, nebo když už si nějakou tu látku vezmeš, tak je snažit se to kontrolovat. Protože to je něco, nad čím nemůžeš mít kontrolu. A to je to, co jsem chtěla dodat. Co je jako, když ty jsme, protože ty jsi s tím tátou byl v jeho posledních okamžicích, přitom když umíral. A to podle toho, co jsme jako popisoval, tak tam vidím velkou podobnost toho umírání a toho zrození a to v tom, že musíš pustit tu kontrolu protože tvůj táta chtěl i rozhodovat o tom, kdy umře. A prostě tam bylo opravdu jako potřeba to pustit. Prostě let go a pak ten proces prostě probíhá tak, jak... No, Můj mu táta to trvalo asi, nevím, několik celý víkend, než jako mu došlo, že, že to nemůže mít pod kontrolou a pak odešel. Ale tohle to je prostě úplně to samé. To je... Jako možná, že jeden z mých typů, by pro ty, pro ty ženy, by byl ten, aby si zkusili třeba najít nějaký informace, jak prožít nějaký psychedelický trip. Jo, když si prostě určitě někde na, na internetu, já jsem taky ty videa všechny poslouchal, jo, ať už to je nějaké houbičky nebo LSD nebo cokoliv. Ještě chci dát disclaimer, abychom zase tady no, neměli. Není to podpora za užívání zakázaných látek, ale my souhlasíme s tím. Já, a... já to, to nevím, ale jako, to, určitě to doporučujeme. Ale ty dělalo se do tisíce, statisíce let po celé planetě, ve všech kulturách a dnešní moderní svět je na tom založený, akorát o tom nikdo neví. Ale, jenom Adam to ví. No to, jenom já ne, na to vznikly klinížky, které jsou velmi čtené a po, jako, m, populární, takže jako ví o to miliony lidí, ale prostě nevím, nějak to není v tom všeobecném povědomí, ale když že najdete informace o tom, jak probíhá nějaký psychedelický trip, tak to je podle mě z toho psychologického hlediska je to identický k tomu, když uh, žena má porodit dítě. Prostě ty seš mimo, ty, seš, ty, máš, ty máš doslova máš změněný stav vědomí, jsi v jiném vědomí a to nemyslím tak, jako, že tam prostě mluvíš s mimozemšťanama nebo prostě zažíváš úplně nějaký jako šílený halucinace nebo něco podobného, ale máš změněný stav vědomí, tak jako v určitém okamžiku prostě tady tak jako nejseš nebo prostě seš prostě někde jinde, sponoříš se do toho do toho zážitku. Jsi v sobě. Byla je to prostě jsem plně, trip. Prostě. Jsem plně, jsem úplně prostě v sobě a a v ten Jaký okamž... racionální myšlení šlo úplně stranou. A v ten okamžik, když by se tě někdo ptal, jestli prostě tvoje maminka měla nějaký chronický nemoci, no tak ty jo, jako, to je úplně to co může dělat. To samý, uh, to samý, prostě kdyby ti nejednou, nevím, například začal zvonit telefon nebo něco. Od toho je tam ten tripsitr, který ti vytvoří tu atmosféru, prostě zajistí to, že máš zatažený rolety na oknech, že prostě se tam dobře svítí, že tam máš svíčku, když potřebuješ se napít, tak aby se snapila. Že tam je teplo, A prostě všechno. Vlastně popsal, co podle tebe ta role toho muže, že jo, při tom porodu. To je ten trip si trnu. To je prostě, já jsem, já jsem vstal, ty jsi mě ve dvě, to už to jako běželo a já jsem, já jsem první, co jak jsem se jako ještě jak jsem byl tak možná 20-30 minut jako úplně praštěný, ale v oblík jsem se, zvednul jsem topení všude, aby bylo hodně teplo, protože nám říkali, že má být v těch místnostech hodně teplo, že jo? i tady, kdyby prostě to mělo probíhat v obýváku. Um, připravili, upravili jsme postel, přinesem, vyndal jsem ze šatny všechny ty deky, a připravil jsem ty věci, přinesem ten, nebo ne, nepřinášel jsem ten bazének, my jsme ho už myslím měli tady, takže jsem ho začal, jako rozložil jsem deky, začal jsem to nafukovat, to tě iritovalo a, a víceméně to už to pak probíhalo, takže jsem akorát, nebo ne akorát, prostě vlastně v průběhu jenom zajišťoval to, aby to aby ty se cítila jako dobře, aby se pořád cítila stejně v pohodlí a bezpečí jako do té doby. Máme vytápěný, vytápěnou podlahu v koupelně, takže jsme na to rozložili deky, dali jsme na to pološtáře, aby to bylo měkký, aby jsi tam prostě mohla být v jakýkoliv poloze, prostě ti přijde pohodlný. A vlastně to samý vložnici. A všude byly už svíčky a, a, ty světla zapnutý, ty červený, takže prostě to byl celý taký příjemný. A já vlastně potom většinu času trávil tím, že jsem chodil dělat ti to pití a nosil jsem ti to pití s tím brčkem, aby se prostě v průběhu mohla pít a případně jen co bylo ještě třeba, už se ani nevybavu všechno. No a co se týče těch poloh teda, tak já jsem střídala víceméně dvě. Tu první dobu porodní většinu času jsem byla na boku nebo na záchodě. To mi pomáhalo, že jsem se mohla jako zapřít o umyvadlo jednou rukou, druhou rukou jsem někoho držela, a takže tyhle dvě polohy jsem střídala. Bylo zajímavé, že e, vlastně ta první doba porodní, to jsou to, s, co nám ukazovali, tak je to, jak se ta děloha, jako jak jde nahoru, že jo? a pak ta druhá je, že tlačí hmm. dolů. No a e, když jsme vlastně procházeli tím kurzem, tak nám uh, říkali holky, že často, ne, že je to pravidlo, ale často, že mezi těma, uh, mezi tou první a druhou dobou porodní bývá taková pauza. Kdy to, doba. přichodová doba. doba, kdy najednou jako se nic neděje. Ty maminky jako mají strach, že se jim zastavil porod, ale ono to je právě jako znamení, že přichází ta druhá, ta vypuzovací doba porodní a to tělo jim dává čas na odpočinek. ono nemusí to být klid, já nevím, někdo to má, takže má 10 minut pauzu, že se jako nic neděje žádný kontrakce a někdo to má tak, že, a, že, už jako ženský, to bylo i v těch videích, co jsme na ně koukali předtím, že říkali, že už prostě nemůžou, že už to nedávají, že už jsou vyčerpaný, což je ten moment z pravidla, kdy už prostě je ta, že to, to přejde. Já, to já jsem si v hlavě říkala při každý kontrakci, jsem si říkala, že já už nemůžu, to, to už není já už nemůžu. A pak jsem přesně věděla tohle, že jako, když říkají, že už nemůže, jak to přijde, já si říkám, to ještě brzo na to, aby to přišlo. To, to ještě nemůžu vyslovit nahlas. Takže já jsem si to v hlavě říkala jako už dlouho, ale vlastně neříkala jsem, pak, že ne, jako neříkala jsem to nahlas. Ne, ale porodní asistentky už jako to asi věděly, jak to postupuje, protože ty už tady měly připravené věci a už jako… No že tak jako... Ty, ty, to, ty to určitě věděli, Ale co mi jako přišlo zajímavé, tak já jsem tohle neměla, tu přechodovou. Prostě mě se prolnula první a druhá doba porodní protože mně se, jako asi je to normální, ale já jsem tohle třeba vůbec nevěděla, protože v porodnicích se často dělá jako, to řízený tlačení, ale já jsem vlastně zatlačila za celou dobu jenom jednou a to ještě jako bych ani nemusela, to si myslím, že kvůli tomu jsem měla trošičku jako poranění, který bylo fakt jako jenom povrchový trošku, ale to bylo, protože to tak bolelo, tak jsem chtěla už, aby jako bylo potom, ke konci, ale vlastně mě to tělo začalo prostě samotlačit ale úplně to bylo, co říkal, jsem se tam kroutila jak had. To bylo fakt... jako do těch kontrakcí najednou. Úplně jsem cítila prostě, jak to tělo jako začíná to vypuzovat. No, protože já jsem to viděl, protože jsem by stál a ty jsi ležela na boku, na zemi, tak to bylo vidět, že prostě ty se tam najednou začala kroutit, jak nevím, jak to přirovnat. Fakt jak had, když vypuzuje něco, nebo jak nějaká prostě břišní tanečnice, já nevím, jak to popsat. Ale prostě se úplně, úplně, ale automaticky, jo, to nebylo, to, to jsi v životě se mě neviděl, že bys to dělal. Ani, neumím. Ne, ne, jako já jsem to sama, jako pro mě to bylo něco, jsem si říkat, co to děje. Fakt jak, fak jak, jak se tak celá zakroutila to břicho úplně, tak jako se vyvalilo a teď jako se vsunulo vz, vz, dovnitř, já nevím, jak to popsat. A, a to, to mi přišlo úplně zajímavé, že to fakt, já jenom říkám, ty vole, to je normálně, to je fakt jako naprogramovaný ten proces od začátku až do konce. No proto mě jako fascinuje, když mi třeba kamarádka říkala, že byla v porodnici a měla prostě potřebu tlačit. Oni říkají, ještě netlačte. Já prostě jsem netlačila. Já jsem... Nedokázala bych to za prvý ani zadržet a za druhý prostě to tělo dělalo samo. A pak vlastně se ta, jako ta intenzita zvyšovala, i ta frekvence byla častější a pak mi prostě řekli vlastně, už těsně předtím, ať si sednu na záchod, to už vylejzala hlavička a uh, když ta hlavička vylejzala, tak to bolalo nejvíc. To jako, to si pamatuju, to mě strašně pálilo a to bylo to, když jsem si řekla, tak teď prostě musí vylízt, protože já už nechci čekat další kontrakce, to prostě tak strašně bolí. A to mi řekli, ať, si, uh, jako, ať, jdu na všechny čtyři, chytila jsem se za vanu, uh, kolenama jsem byla přená o zem a já jsem začala strašně při té kontrakci řvát a tlačit. No, strašně nevím, ale... No, mně to přišlo, že řvu hrozně. A uh, jak přes ten můj křik nebyly slyšet ty porodní asistentky, které mi říkali, stop, netlač. A já jsem je neslyšela, já jsem tlačila, protože vylezala ta hlavička, tam bylo ještě potřeba dát čas tomu, tomu aby dorotovali ty ramínka. Takže jsem jako přestá tlačit a tam jsme čekali na tu další kontrakci a s tou už vlastně se narodil. Jenom doplním, ty tady říkáš věci z toho průběhu, který se dozví každý, když si buď projde tím kurzem, anebo si to někde nastuduje. Prostě jo, to, že tam je nějaká pauza, nebo že zpravidla ta druhá doba trvá nějakou dobu, že většinou to většinou všichni to dodělají na tu druhou vlnu v té druhé době a takový, tak to je, to se Jenom, když to někdo nechápe, tak fakt doko doporučuju ten kurz, protože tam přesně to, co se přirozeně u normálního přirozeného porodu má dít, tak to tam popisují, jak to probíhá a proč to probíhá. A dává to jako velký smysl potom, když si člověk jako to pochopí. No. A potom vlastně, když už sebe narodil, tak probíhal klasický jako bonding. Ned jako časově vůbec nedokážu říct, jak dlouho jsme tam leželi, dali mi ho prostě na tělo. Hodinu a určitě něco, hodinu a půl možná. Půpečníci pře, uh, si přestřihával ty, ale až tak pod... Hodiny, to to, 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 to bylo až po dvou hodinách, no. že? to bylo po To bylo No. To už bylo v posteli, to už no. bylo v posteli. A vlastně jsme tam spolu leželi ještě v té uh, koupelně nějakou dobu. Oni no. ně dělali vlastně na mém těle, nás nějak jako kontrolovali, vyšetřovali. ono to jako neskončilo, že tam byl ještě ta ten, ještě, ten porod placenta. No, že? ještě te, ta placenta. A to mi jako spousta lidí říkalo, že, nebo spousta lidí, hodně lidí říkal, nebo žen říkala, že to bolí. Uh, někdo mi říkal, že to pro ně bylo horší než samotný porod. A takže vlastně já jsem na to úplně zapomněla, že ještě vlastně, nebo nezapomněla, ale už jsem říkala, teď to nejhorší mám za sebou a pak jsme se tam Benem tak nějak mazlili a říkala jsem té porodní asistence, jestli, jestli už jako ta jako kdy ta placenta vyjde, si už se jako oddělila a ona říkala, jo, vypadá, že už to, tak teď jenom trošku zatlač. Já jsem fakt jako trošičku, ono jak je to měkký, trošičku hmm. jsem zatlačila a oni jako mi pomohli a prostě to jako vyšlo ven. Já, já jsem... to nebyl. A vůbec jsem vlastně nic necítila skoro. Hmm. Takže ten porod placenty ten byl úplně, ten jako pro mě nebyl vůbec problematický. No a potom oni jako ho vyšetřili, prohlídli, mě taky. Všechno bylo v pohodě. Takový vážili mám pocit, ne? V, to až později. No. Jako oni, oni tady byli ještě pak jako snad do, já nevím. asi dlouho. Do, no. Dlouho tady ještě byli. To bylo vlastně to, čeho já jsem jako původně se bála. Kdybych porodila doma, tak jako co bude pak Jo, že nás tady nechají, co my pak jako budeme dělat, ale oni tady fakt s náma byli dlouho, uh, prohlídli nás všechno, prostě jako, až si byli jistí, že je všechno v pohodě, v pořádku, tak potom odešli, ale kdykoliv jako by mohli zase dorazit nebo nám dali instrukce, co a jak. Chodili potom na kontroly každý den a bylo to, bylo to, prostě úžasný, jako bylo to zážitky. zážitek. Nicméně to, že když, se to, když, když, už se Prcek narodil, tak že jsme si jako řekli, co teď budeme jako s ním dělat, že jo? tak to je asi normální, tak jako pokud to člověk nezažil do té doby, tak vlastně jako nemáš tu zkušenost, jak jak to bude fungovat a to, ale jako velmi, oni ti ukážou, velmi rychle to pochopíš a pak už je to jako jasný, no. Ještě k tomu porodu. Já tady mám pár dotazů, které zajímaly naše sledující. Já už jsem tady na tu první otázku odpověděla, já si myslím, že odpoví stejně, ale ptej se, jestli, jsme, jestli jsem měla já nebo ty v průběhu strach. Tak měl jsi někdy v průběhu toho porodu strach? Já vůbec. Prostě probíhal úplně naprosto přirozeně. to je jako to, co já jsem potom po porodu si říkala, to bylo, to probíhalo tak strašně přirozeně, to bylo tak jako přirozený celý ten proces, že mě to přišlo jak, jak by to přirovnat. Prostě jsem věděla, co mám dělat a uh, jako nepřišl, neměla jsem jedinou jako pochybu o tom, že to je tak, jak to má být, jo? že jako jezdit do porodnice prostě a v tu je, chvíli pod, nebylo na místě. No. Tak podle mě ta příprava, že jo, prostě jsme věděli, co máme dělat. No, jako, předem jsme si tak jako vizualizovali to, jak to asi bude probíhat. Prostě ty si věděla, jak to bude probíhat, jsme, jak, jak, ty různé doby, co se během toho děje. Já jsem vstala, jak robot jsem sice ještě možná moc nevnímal, ale šel jsem tady nafoukávat prostě bazének a připravovat všechny ty věci a takový. Takže jsme prostě věděli, co máme dělat a pak už je to jenom víceméně o tom, že to zrychluje, zrychluje. Pak tady mám dotaz, kolik stojí péče, tak to je samozřejmě se to liší celkem, nebo ty návštěvy stály kolem tisíce korun vždycky, tisíc korun, nebo Každé. každá. Myslím, že stála méně, ale já jsem vždycky nechávala nějaký dýško za to. A co se týče toho samotného porodu, tak to celkem stálo asi 25 tisíc za všechny. Hmm což mi přijde extrémně málo za to, jako, jak, jakou, jaký riziko na sebe berou vlastně ty ženy, takže to, to si myslím, že by mělo stát daleko víc. A zároveň... Ta služba pro nás měla větší hodnotu, než kolik jsme za ní zapadili. Tak. A zároveň si myslím, že jako... Na jednu stranu by bylo skvělé, kdyby to bylo dostupné těm, kteří uh, si to dovolit nemůžou, takže uh, i já jsem včera, já jsem včera dávala dotaz na Instagram, jak je to v zahraničí. A vlastně ve spoustě těch zemí. Jsou jednak uh, domácí porody podporovaný. Uh, a porodní asistentky uh, jsou hrazené normálně zdravotní pojišťovnou, takže tohle by mělo být i u nás. Bohužel uh, to tak stále není, protože. Uh, ti muži, kteří o tom rozhodují, tak jsou přesvědčeni o tom, že ta péče je dostatečná, že ženy uh, žádnou další péče nepotřebují. Takže já, uh, já doufám, že se, že se tohle změní. Co kdyby přišly komplikace, tak to už jsme tady zmiňovali, prostě já jsem naprosto důvěřovala lidem, odborníkům, jsou zdravotníci, vlastně ty porodní asistentky. Nedává to smysl jako ta legislativa, která tady je, která jim jako zakazuje to, aby u těch porodů nebyly. Tak pokud jde o zdraví těch rodiček a strašně uh, oni jako chtějí ochránit uh, rodičky a ty miminka, tak snad je bezpečnější, aby povolili porodním asistentkám u těch porodů být, než jim to zakázat a vlastně tím riskovat to, že ty ženy budou rodit neasistovat což jako to já bych si v životě netroufla roditné na no, Hlavně většinou ty porodní asistentky stejně pracují v nějaký porodnici nebo někde, že jo, jako full time job třeba, nebo já nevím, jak to, jak to je, takže to jsou ženský, kteří jsou prakticky jako v pořád u nějakého porodu, že jo, tak ví přesně, co tak mají dělat. Mají 20 let zkušenosti, už no. něco, ně, něco zažili. Není to nezodpovědné, tak já myslím, že to je prostě konkrétní situace. U někoho, kdo na to není připravený a kdo prostě je rizikový, tak by to bylo hodně nezodpovědný. U mě by bylo nezodpovědný, kdybych do té porodnice jela, protože u mě prostě v tom stavu, v jakém jsem byla, jak psychicky, tak fyzicky, tak by bylo větší riziko to, že mě rozhodí cokoliv v té porodnici a ten porod se nebude vyvíjet tak dobře, než kdybych zůstala prostě doma za předpokladu, že všechno prostě nasvědčovalo tomu, že to dopadne dobře a že máme blízko po, uh, porodnici. Prostě tohle jsme měli. To, si myslím, to tady říkáme celou dobu, prostě to bylo příprava, to, že jsme to nepocenili. Stejně tam budou komentáře, jak je to strašně nezodpovědné. To jedno, ale prostě jako, jako, udělali jsme všechno možný, to, co je normální v spoustě západních zemích, to, jak se to má dělat, jak to má probíhat, jak, se to, jak se to dělá. Tedy, jako z těch zpráv, co jsem dostal, mě hodně překvapilo, jak je to v Anglii. Hmm. Uh, to bude nadšená si Hanča uh, Valášková, která se právě do Anglie uh, přestěhovala. A já jsem si tady dělala i screenshoty, že bych, že bych to přečetla. Ale teď uh, tady zrovna mám. Uh, rodila jsem čtyřikrát. Třikrát v Anglii, v nemocnici, porodní dům a doma. Uh, vč Včera jsem měla do nemocnice. Porod doma byl jeden z nejkrásnějších zážitků. V České republice taky, ale tam to bylo díky úžasnému partnerovi. Moje midwife, což je teda porodní asistentka, nechápala, proč jsou v České republice domácí porody tak odsuzovány. Uh, říkala mi, Uh, teď jsem to ztratila, jo, že je to pro ženu nejbezpečnější místo, pokud si to žena přeje a je v pořádku. Moje porodní asistentka přišla k nám domů na kontrolu, se podívat, jak je daleko záchod, po případě, když bych se rozhodla, nebo by bylo uh, třeba sanetky, tak jak se k nám dostanou, parkování a tak dál. Takže prostě jako zmapuje to místo, jak je bezpečný nebo nebezpečný pro to, aby se rodilo doma. Uh, byla jsem na kontrole v těhotenství v nemocnici s tím, že malí uh, malý rostl podle tabulek, protože musí si hlídat záda, kdyby se cokoliv v dělo. Doktor mi sám podepsal papíry, že můžu rodit doma, že v tom nevidí problém. Když byla porodní asistentka u mě na kontrole, tak říkala, že kdyby se jí něco nezdálo a volali by sanitku, sanitku, tak se nemám bát, protože budou používat slovník, který by mě mohl vystrašit. To, abych byla, abych byla připravená pro emergenci. Vě, většina těch zpráv tam používá anglický výrazy, protože jsou to lidi, kteří žijou v zahraničí, ale prostě kdyby se akutně něco dělo. A oni měli vše potřebné nachystané, až bychom dojeli. Co mě dostalo v dobrém smyslu, bylo to, že ti v té záchrance poslouchají tu porodní asistentku a ta jim říká, co, má, co, mají dělat. Ne obráceně, jak je to tady v České republice. Moje prababička byla uznávanou porodní asistentkou v jejím kraji. Byla u více jak 1500 porodů doma. Všechny děti přežily. Po narození malého obě porodní asistentky odešly během dvou hodin, vše uklidili a za další asi dvě hodiny přišly dvě doktorky. Jedna pro mě a druhá na kontrolu syna. Následující dny mě volaly, jak se cítím, jestli chodím na záchod a syna také kontrolovali. Pár, tý, pár dnů před porodem za mnou přišla porodní asistentka domů, mě zkontrolovat, udělat prohlídku. Krásný úžasný přístup. Přála bych to každé ženě prožít. Takový porod v lásce porozumění a respektu, a v prostředí, ve kterém se ona cítí bezpečně. Mám krásné Uh, jak říkala pro ní, uh, porodní asistentka, byl to pro ní porod za odměnu. No, takže uh, jako víceméně, co píšou třeba ty porody z Anglie, tak to tam takhle probíhá. Píšou tam i, že je to prostě hrazený, uh, hrazený běžně uh, pojišťovnou, že dokonce tam mají i nějakou zvláštní linku na to, kdyby se volala záchranka pro jako rodičku, aby prostě byla jako prioritou, hmm. takže tam jsou na to uspůsobený skvěle. Já tady mám ještě hodně dalších zpráv, ale jsme trošku, už už, už natáčíme dvě hodiny, tak um, budeme postupovat dál. Jenom, jenom tady dám doplněk, které tam zatím můžeš najít. Třeba v Holandsku těch domácích porodů. Většinou ve světě, v těch zemích, to nebývá velký procento lidí, je to prostě kolem pár procent, jako jednotek procent. A, ale druhá věc je, to, že jako ve spoustě těch zemí mají tu alternativu. Jo, to jo. Ne, a ten to systém jsou ty je porodní na to připravený. Domy, který, jako kde jsou porodní, v, jsou porodní asistentky, a já, když měla tu možnost, tak vůbec neváhám a prostě jdu do toho porodního domu. Ale prostě u nás ta možnost není. A když už by si tady někdo chtěl otevřít porodní dům, tak to ale zase podle těch předpisů bude prostě porodnice klasická. Jako nejvíc na světě je to v Holandsku, co jsem se koukal. Tam se nejvíc dětí rodí doma. A stabilně za posledních nevím kolik 30 let zhruba třetina dětí se rodí doma, nějakých 60 dětí se rodí kvůli zdravotním důvodům v nějaké nemocnici nebo tak, a 10 v, jako v nějakém porodním domě. A, poku, a i když je to někde prostě v nemocnici nebo v porodním domě, tak pokud je porod v pořádku, matka a dítě jsou v pořádku, tak ta matka po porodu akorát si tam dá sprchu a jde domů hned ten den. Hned prostě... Že je to jako Že tam Přesně tak. Který je teda u nás taky možný, ale úplně z, z toho, jaký nejsou v porodnicích, většinou nadšený. Tak, potom o, zajímavá otázka, jak jste využila hypnoporodní techniky během porodu. Tak e, já jsem měla třeba i od Hanči Valáškový natočenou prostě audionahrávku, kterou mám poslouchat, ale u mě na to nebyl prostě čas. Tím, že to trvalo čtyři hodiny víceméně, tak já jsem neměla čas poslouchat nějaký prostě hypnonahrávky, vizualizace, nic takového. Já už jsem byla tak jako v sobě, že na to nebyl prostě prostor. A co se týče toho dechu, tak jsem se snažila to dělat tak, jak mám, ale prostě jsem to dělala intuitivně. Jako ty si říkal, že jsem dechala dobře, já vlastně no. jako ani si to nepamatuju. Ale ty jako nedecháš obecně špatně jako spousta lidí, že jo, prostě spousta lidí dejchá pusou, nebo spousta lidí, když... Tak já jsem přitom jako pusou dechala. A já vím, a... ale spíš jako vydechovala. Ale jako dechala si dobře. Snažila jako... jsem se prostě každou tu vlnu jako prodýchávat a ne to držet. To se mi stalo asi jednou, že jsem. A to, to vlastně to je ještě jedna věc, která mě znejistila. Když mi důla jsem přišla a já jsem jako hrozně u toho, nebo hrozně prostě jsem to křičela, tak jako to, a ona říkala, nevysuluj se tím, bude to trvat ještě nějakou dobu. A to mě úplně jako jak jako tohle to. No, ale pak jsem prostě musela jako jít do sebe a pracovat s tím, vydechávat, prodechávat to a pak a to jsi prostě u, nějak šlo. Uvolněná se třeba jako jsme se báli, aby si neměla stažený že, ty, um, ty tu čelist, protože ty jako i v noci zubama občas a tak, ale normálně jsem to měla uvolněný, Včel, jako, byla si fakt jako uvolněná probíhalo to prostě pe, ukázkově. No, tady jsou potom takové otázky, jako jaká, jaký byly reakce okolí na domácí porod, tak ty si vlastně, my jsme to nikde neříkali, protože jsem nechtěla, aby mi to někdo rozmlouval a je to prostě zbytečný to oznamovat předem. Pokud se chcete vyhnout těch, těm reakcím okolí, ty jsi to říkal babičce, nebo ta se to nějak dozvěděla a ty si řekl, No ale babička jak ses narodila ty? No doma. Každá babička, když tě jí zeptáš, tak ti řekne, že se narodila doma, že jo? Moje babička už neví, jak se narodila, ale asi jak doma. Jsem asi, že doma, 100%. No a uh, potom... Tady mám, uh, jak, jak to probíhá potom s úřady, co je potřeba zařídit, tak to, to jsme nechali dělat Adama, nebo jsem nechala dělat Adama, na to jsem neměla vůbec prostor, takže to si zařizoval ty, tak nevím, co si všechno dělá. Tam je akorát, tam vlastně oni vypíšou nějaký ty papíry. Na matrice. Se, na, ne, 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 já, jo, ty do, pro asistentky. asistentky. Který o tom, že to teda probilo, že všechno bylo v pořádku, to máš vlastně nějak pro toho snad i toho pediatra, že že tam to vezmeš. A, a pro tu matriku tam byl taky nějaký papír vyplněný, nebo my jsme to doplnili vlastně, a to je víceméně jako jméno, datum, čas narození, takové ty základní věci, to se akorát odnese na matriku. To nám vlastně řekly ty porodní asistentky, takže a... jako, když někdo plánuje rodit doma, tak si myslím, že. Byl určitě sporodní asistentko, jak ta vám případně případně poradila. Nebylo to nic těžkého. Tamhle je to podle mě stejný pro ty lidi, jako když jdou, kdyby rodili te do porodnice. Protože no, ale tam to za tebe tam to vyplníš, ale za tebe to posílá porodnice a jo. tady to musíš odnést na matriku. Jo, jakože tam člověk musí dojít no, sám. No. A datum, teda místo narození, tam má prostě naši adresu. Co se týče pediatra, tak já jsem vybírala podle toho, který nemá problém s porody doma, protože. I u těch pediatrů, který mi byli doporučeny, já jsem jim psala, tak mi psali, že nepřijímají. Děti po domácím nebo ambulantním porodu, dokonce, což oni jako nesmí. To nesmí být důvod, to prostě nepřijmou. Jediné je, že nemají kapacitu, ale tohle mi vyloženě napsali, tak nechciš k takovým chodit. To vůbec Takže tak, my jsme. Já jsem strašně nadšená z naší pediatričky. Jediný, z čeho nejsem nadšená, je, že tam čekáme vždycky hodinu, než přijeme na řadu. Z toho důvodu tady nebudu říkat ani jméno, protože to jsme čekali snad dvě hodiny, než bychom přišli na řadu. Každopádně zrovna jsme v té ordinaci na bere vždycky jako po dvou, že ten jeden je už sestřičky a to, to druhý ona jako vyšetřuje a zrovna jsme se tam sešli dvě po domácích porodech, <laughs> tak to bylo vtipný a právě uh, ona říkala, jako, jak jsme na ní přišli, tak jsem říkala, že jsem hledá podle toho, abych neposlouchala, jak jako jsem nezodpovědná s domácím porodem a ona mi říkala, No to já vůbec nevím, proč bych vás jako za to měla nějak odsuzovat, teď malé je, je krásné, všechno je v pořádku, tak jako prostě to je vaše rozhodnutí, takže to mě moc milé překvapilo, že vlastně takhle k tomu přistupovala a samozřejmě ne každý pediatr s tím bude takhle v pořádku, ale potřeba, aby si ty rodiče zatím stály aby jako z nich nebyla cítit nejistota. Když lidi uvidí, že si zatím stojíte a jste si tím jistý, tak se vás nebudou snažit nějak jako přesvědčit o opaku, což mě se stalo právě, my jsme bohužel teda desátý den jeli do nemocnice záchrankou, protože vlastně desátý den dám potřeboval odjet na Šumavu, já jsem tady nechtěla být sama, tak tady byla se mnou mamče a vlastně si prcka chovala a my doteď jako nevíme, co se stalo, ale ona si ho chovala a on najednou dal oči v sloup a takhle jako mu spadly ručičky, byl jak hadrovej ale dejchal celou dobu, nebylo to, že by přestal dejchat, ale prostě nás to vyděsilo, jak jsme zavolali záchranku, ty nám řekli, že jako to nic není, ale že nás radši odvezou zkontrolovat do nemocnice a že si sebou nemám brát věci, že nás nepustí. No, do nemocnice jsme přijeli, jak jsem řekla, že jsme rodili doma, tak samozřejmě jako najednou jsem byla černá ovce, Začali se tam ke mně chovat jako na tom příjmu, teda dost jako nepříjemně ta doktorka a prostě mi dávala najevo, jak hrozně jako je to nezodpovědný a tak dál, ale já jsem si prostě, já jsem se nenechala. A myslím si, že kdybych tam byla jako za sebe, já s nějakým problémem a někdo se k něm choval, tak by mě to uh, jako zasáhlo víc, než když jsem tam byla za toho prcka. Protože ona se tam takhle do mě pouštěla, já jsem prostě měla zeď před sebou a absolutně jsem ji jako nenechala mě nějak znejistit nebo to, i když to bylo hodně nepříjemný, ale nechali si nás tam teda dva dny na pozorování, což bylo dost nepříjemný, protože samozřejmě jako nechcete, co pak? nechcete uh, trávit uh, šestě nedělí v... v v nemocnici, nicméně mu udělali všechny možné testy, které mohli udělat. Takže sice jsme nebyli v porodnici, ale dělali mu tam i prostě sono mozku, srdce, viděli ho všichni možní lékaři, všichni říkali, že je to jak podle učebnice. Když potom přišla poslední den na vizitu doktorka, tak jsem čekala, že mi teda řekne, co se stalo. A ona mi jenom řekla, že je pěkný. Všichni říkali totiž, že je hrozně pěkný. Já jsem jako, že má krásnou kůži, já jsem jako nechápala proč, že je to jako je krásné, je to normální miminko, ale potom jsem viděla ty ostatní miminka, že byly tak jako otlačený nebo napuchlí oči a to on, on byl úplně jako jak panenka, když se narodil, tak byl asi, asi dopečený tím, že tam byl takhle to, takhle dlouho. Potom další dotaz byl, jak se provádí odběr z patičky, tak ten u nás dělala normálně porodní asistentka, myslím si, že druhý den nebo třetí, teď se nejsem jistá, asi druhý. To bylo jediný, co jsem to, že jsem vlastně ty papíry s těma odběrama hodil na, tři, místa. na dvě místa v odběrný v nemocnici. To vám to řekne porodní asistentka, prostě to musel Adam ten papírek s tou krví odvíst, ale dělala to, já jsem ho vlastně přitom kojila, on si toho ani nevšimnul, že mu prostě dělali nějaký odběr z patičky. S tím, že tam, když oni tam jako nic najdou, tak se vlastně neozvou. Takže to není tak, jako, že by vám po týdnu dnu volali, jaký jsou výsledky, ale prostě, když je všechno v pořádku, tak vůbec nevolají. Nám se naštěstí nikdo ne Ozval, já doufám, že to odvez na správné místo. <laughs> <laughs> Co se týče dalšího dotazu, tak kdy byl Ben poprvé zkontrolován lékařem, tak my jsme vlastně tím, že jsme rodili o víkendu, tak jsem tam se potom dovolala až v pondělí a objednali nás na středu. Mm. Takže jako lékař ho viděl vlastně až po čtyřech dnech, ale byli jsme prostě zkontrolovaný těma porodníma asistentkami, který jsou zdravotníci a který prostě jako ty porodní asistentky ho zkontrolují víc, než potom ta pediatrička. Jenom možná z tohohle pohledu třeba e, ta matrika nebo takovýhle ty termíny, který mají ty úřady a, a myslím, že i pojišťovna, tak jsou přísnější, protože třeba že matrika chce do nějakých, já nevím, tří dnů, že musíš přinést potvrzení od doktora takový, ale my jsme šli k doktorovi až potom, ale vlastně všude ty termíny jsou takový spíš orientační výřek, protože vám všude řeknou, prostě, že je to jedno a že prostě ten papír od doktora prostě přinesete, až ho budete mít. Jo, takže to není úplně jako fakt, že to musí být ten den. Potom, co bylo na domácím porodu nejhezčí a co nejtěžší, tak pro mě prostě celý to, že to probíhalo jako v na prostý intimitě, tak jak jsem si to přála s lidma, který jsem tam chtěla mít, nikdo, jako, byla jsem respektovaná. To pro mě jako bylo nejdůležitější, že já jsem byla ten, kdo rodí. Ne? Že mě někdo odrodil, jak se často říká, nebo jsou takový články, když žena porodí po cestě, tak je ten článek o tom hrdinovi, tatínkovi, jak tu maminku odrodil, ale nikdo tam nemluví o hrdince, mamince, která porodila prostě v autě. Takže to, že já jsem tam byla ta bohyně, to se mi líbilo a někde jsem i viděla uh, nějaký příspěvek na Instagramu, že tam bylo, pokud rodící žena se necítí jako bohyně, tak někdo kolem ní dělá něco špatně. Takže to bylo taky hezky Já jsem se tak teda cejtila. Prostě všichni tam byli pro mě, uh, naprosto respektovali mě, všechny moje potřeby, všechno, co jsem chtěla a nechtěla a to bylo úžasné. A nejtěžší nejtěžší vlastně reakce toho systému na to a toho okolí, ale vlastně to okolí jsem si tolik nebrala, spíš prostě potom... v pohodě, Jo, mamča byla ráda, nakonec že jsme nejeli do porodnice, protože se bála, že chumelilo, tak... Aby jsme nenabourali. Aby jsme nenabourali, takže vlastně byla ráda, že jsme nikam nejeli. Ale... Spíš ten systém, no. Prostě pak, když, je, když člověk se dostal do té nemocnice, tak i když jsme jeli v záchrance, tak jsem mu tam vysvětlovala, že mi vlastně porodnice, kterou jsem já vybrala, mi řekla, že, že tam už nesmím potom. A on mi řekl, tak jste potom tom domácím porodu měla zavolat nás a my bychom vás odhazili. Já říkám, no tak to by mi to celý prostě, celý ten krásný intimní zážitek zkazilo, mm. protože přesně to, co jsem tam zažila, pak jak se tam ke mně chovali kvůli domácímu porodu, tak to bych po porodu hned zažít teda nechtěla. Ale tak zase třeba někdo může mít, já nevím, může ten porod nemůže proběhnout úplně perfektně, třeba je víc a je potrhaná a, a jako tak pak si zavolá se a to, to tam. To je úplně něco jiného, ale u mě to proběhlo všechno v pořádku, takže já jsem jako neměla hmm. potřebu. Vlastně co se týče těch, porod, těch poranění, tak jsem měla asi dvě, jako jenom malý povrchový, to normálně zašily porodní asistentky, zašily to krásně, bylo to, bylo to vtipné, jak spolu tam spolupracovali a to bylo to hezký vlastně ve výsledku. Chodili mě pravidelně kontrolovat, používala jsem... I, uh, šicí bylinky, ty vám uh, taky dám potom odkaz pod video. Uh, vlastně mi doporučila, že si mám udělat výluch z levandula a rozmarínu. Já jsem místo toho použila odklády rod hydroláty, a rozmarín, tak uh, ty byly super. A já ještě všechno si se píšu a co jsem používala, napíšu vám to uh, pod video, protože teď určitě bych si na všechno nespomněla. Potom, jestli jsem využívala nějaký pomůcky, bazén, míč, tak vlastně vůbec, vůbec nic přitom tom uh, ne. Deky, polštáře, nic jiného, vodu. Tak, uh, potom tady mám šesti nedělí. Co vás nejvíc překvapilo na šesti nedělí? Já jsem vlastně neměla žádný představy, protože všichni říkají, jak je to strašný, takže já jsem se snažila hlavně jako prostě uh, přijmout všechno, co přijde. Uh. třeba to, co se týče hormonů nebo něčeho takového, tak to bylo úplně, úplně v pohodě. Jako, je. fakt jako to nebylo vůbec znát a bylo to jako výrazně lepší než ten rok předtím, po tom potratu, kdy to šest nedělí, ty si ty hormony asi měla mnohem víc rozhozený, takže to bylo, to, to, v jeden okamžik, to byl fakt jako, řekněme, nějaký moment, jaký, jako, kde to bylo fakt hodně, ale ale teď to prakticky nebylo vůbec. Tak vůbec, já myslím že... že ty jsi taky ty se hodně za ten rok posunula a byl jsi mi daleko větší, větší oporou a pomocí než, než leni. Určitě. Okay. Tak Adam se o nás strašně hezky staral, vařil nám, prostě žehlil, prál. Bylo to úplně úžasné. Moc mi pomohla i moje maminka, která jsem prostě jezdila, vařila nebo navařila, prala, žehlila. Jako bylo o mě velmi, velmi hezky pečováno. Ségra, ta, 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 ta všechno, všechno, obstarala, takže já si prostě nedovedu představit. Když mi potom vlastně mamča pár dní, co jsem porodila, tak u nás byla, říkala mi, že jí přitom, jako když byla v šestě nedělí, tak jí vlastně nikdo nepomáhal. Ještě musela vařit pro tátu, který jako chodil do práce. Tak mi bylo strašně líto, protože tohle období má maminka jako ležet s miminkem v posteli a nějak se, nějak se poznávat a zbližovat a ne, ne prostě se ještě starat o domácnost. takže tohleto... A taky to netrvalo 6 neděl. A netrvalo to 6 neděl, to bylo prostě smrt. třeba první týden, byl nejnáročnější, druhý. 14 dní. První tak týden si byla furt spíš odpočívala. Tak ona ne? vlastně ta dula, i mi to říkala, že první týden máš být v posteli i co se týče nějakého toho, aby se to tělo dávalo dohromady, druhý týden na posteli, třetí týden u postele a prostě poslouchat to své tělo a jako odpočívat. Chodila mi i dělat masáže, bylo to, bylo to, fakt, fakt hezký, že se takhle o vás někdo stará. A pak skončí šestý nedělí a už. A my jsme to, my jsme jako, no to nevím, ale nevím. Uh, myslím si, že potřebovat po třech, po čtyřech týdnech jsme už jako na šumavu, na, nevím, na prodloužený víkend nebo tak, takže jako jsme ani 6 jako neděl nevydržela si doma jako nic nedělat. Pak, se, pak mám tady dotaz, jak se změnilo tvoje vnímání mě po porodu? No, asi spíš, že člověk vidí, že jako ten proces je tak strašně zakódovaný do těch lidí a stačí, když člověk dá prostor svýmu tělu a to ví úplně přesně, co má v jaký okamžik dělat, jak to má probíhat a, a co nejmenší jako snaha kontrolovat ten proces, tak to je jako, nej, jako to nejlepší, asi si myslím. když jsem se tě na to ptá ve Strmovce, jak si říká něco o bohyni, tak... No jo, ne, tak prostě jako je, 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 jako je to člověk jako vidí, že to je prostě úplně jako... Nevím, a jak, jak, jak fakt kdyby jsi byla bohyně a celý, celý ten svět jenom se zastavil, a teď jako byl jenom ten moment toho porodu a, a, a bylo to tak, jak to mělo být. No? Jak se cítíš v roli otce? Hezky, to neuměl představit, to je to hezký. Je to krásný. Já už se teda těším, až, až to, až budeš moc uh, víc s, s naším synem. Uh, trávit víc času než já. No, no, tak Víš, on, jak je odpočinula. Tak on teď většinou chce že se najíst nebo, nebo spát a to, to, to rád dělá s tebou a nebo tak jako já se s ním hraju, když můžu. Že, nebo... Já to takhle říkám, ale potom, když jsem uh, vám ho nechala na chvíli, když usnul v obýváku, já jsem říkala, že jdu zatím spát, ať mi ho pak přinesete, tak jsem to vydržákla asi 10 minut a potom jsem si pro něj přišla, protože jsem bez něj nemohla usnout. No. Takže ono je to jako obou je ještě něco, Adamec, co by si k tomu chtěl dodat, protože já už jsem tady skoro vyčerpala všechny své otázky. E, asi ne, kromě toho, co jsem říkal, e, za mě určitě najít si co nejvíc informací, případně vřele doporučuji ten kurz pro je krásný, kde vlastně to holky mají perfektně sesumírovaný, Uh, mají to schrnutý a člověk to jako vyzkouší a vlastně potom už jako ví, do čeho jde, hlavně si myslím, že pro chlapy, já jsem si jako taky říkal, je, co od toho čekat, jo, tak mi tady budou něco říkat, ale bylo to přesně to, co jsem uh, potřeboval slyšet, protože prostě já nevím, mám tendenci vždycky, když jako mám nějaký problém, tak si o tom najdu všechny informace, bych věděl, jak ho mám vyřešit. A tohle bylo přesně to, co bych si já jako představoval, že bych udělal v tu chvíli, ale nemusel jsem si to nikde googlovat nebo hledat složitě, nebo hledat si prostě nějaký, nevím, doktory, který, že každý má na to nějaký jiný názor nebo něco, tak prostě tady to bylo celý sesumírovaný, co a jak, jak to funguje, jak to probíhá, jak to má optimálně probíhat. Takže. To, to, byl jako dobrý balík informací a to vřele doporučuju. A potom prostě, nevím, no, důvěřovat tomu tělu, možná nějaký takový ty typy, že uh, se ten term, co se týče toho termínu, že prostě, nevím, možná říct tam nějakou rezervu, že... fixovat se na to. Ale, ale fixovat se na to, protože fakt to může nastat úplně libovolně, plus, minus 35 dní na každou stranu. A není to špatně, není to, říká po termínu, jo. prostě to není po termínu, ten termín není přesně jedno datum, kdy to má nastat. Jo. Je to prostě nějaký období mezi tím, kdy to tělo se má dostat do nějakého uvolněného stavu a do stavu bezpečí na to, aby to vůbec mohlo proběhnout. Takže takhle, ale zase, nemyslím si, že to je pro každýho. Je spousta lidí, který na to. Který za prvý to mají hlavě jinak, že prostě cítí se bezpečně, když je tam někdo, kdo třeba tomu rozumí, nějaký jako, třeba fakt jako doktor, nebo když jsou někde v nemocnici. A ten pocit bezpečí jim dodává to, že vedle je nějaký sál, kde případně se udělá, co bude potřeba. A to je úplně jako v pořádku. Ale někdo to tak třeba nemá a pak je taky v pořádku, když to je takhle, že jo. Prostě mít tu možnost volby ve všem. Ten systém je prostě špatně nastavený, to, jako, to asi ví každý, to není jenom v tomhle, to je asi 30 tisících jiných věcech a člověk by se z toho neměl zbláznit, prostě měl by to udělat tak, jak si myslí, že to je nejlepší a jak je to správný a nemyslím si, že zdravá žena a zdravý dítě, které je uvnitř, tak by nutně musel jít do nemocnice, protože prostě z nějakého důvodu je to tam, tam lidi jsou nastavení trochu jinak, jako že tam člověk chodí a má nějaký problém. Tohle fakt není problém, to je něco přirozeného, něco nemusí se léčit, ale je to něco, co má prostě proběhnout a, a úplně v, normálně to může proběhnout doma, úplně v bezpečí, bez jakýchkoliv komplikací nejenom jak ukazuje teda tenhle ten příběh, ale jak ukazují příběhy prostě, nevím, stavek tisíc lidí, který porodí každý rok doma. Bych ještě tady teda, ty stovky schrnul i za mě, abych ještě pár těch příběhů přečetla. Koho budou zajímat, tak tady ještě s námi chvíli zůstane. Doufám, že Ben ještě chvíli vydrží. Ale pro mě je to důležitý v tom, že prostě u nás se na ty domácí porody dívá, jak, že to jsou, že jsem slyšela milionkrát, že jsem lesana, jako. Já prostě nejsem žádná lesona, ale jak kdyby... T... Si, tady si fakt jako lidi myslí, že jsme nějaký batikovaný dementi, jo? pobíháme tady Aha, po lese se zdi... světvičkama, ne, nevím, to, to zdičkáme zdičkáme je někdo slunce každý ráno. tak neznamená, že já, je dement. Nevím, ale, srandu, že jo, prostě. ale prostě jako v zahraničí je naprosto běžný rodit doma nebo v těch porodních domech, který prostě u nás nejsou z nějakého mě neznámého důvodu. Ale tak já tady ještě mám třeba z Kanady, Uh, tak když jsem zjistila, že jsem těhotná, ještě než jsem to měla potvrzené od lékaře, jsem si vypočítala termín a registrovala jsem se na tři midwife kliniky, to znamená, to je něco jako porodní dům. Tato služba je plně hrazená pojišťovnou. Mohu si vybrat buď a nebo porodní asistentku s bakalářským nebo magisterským titulem, ale nemohu mít oboje naraz. Někdo začne s porodní asistentkou, opak například z důvodu komplikací jde ke gynekologovi, nebo naopak není u gynekologa spokojený a nebo se uvolní místo u porodní asistentky. Po pozitivním testu musím k praktickému lékaři, ten mě musí doprovázet do 12. týdne. Po prvním trimestru si mě převzala porodní asistentka, byla super. Vybrala jsem si Slovenku, nevěděla jsem zda u u porodu budu schopna mluvit anglicky. Většina našich schůzek byla online přes kameru, žádné ultrazvuky, pokud není důvod, žádný test na cukrovku. Výběr rodit doma nebo v porodnici nebo v porodním domě je, je prostě kompletně na mě, já jsem chtěla rodit v porodnici. V pozdním stádiu těhotenství byly schůzky co týden, měřila mě, dělala ozvy přes Doppler, dle hmatu věděla přesnou pozici miminka, poučila mě, byl čas si povídat, nastavit, co a jak, jak chci rodit, udělal se menší plán a dohoda, které se budeme držet, vše bylo naprosto bez problémů a bez stresu. Takže to byla Kanada, potom je tady Michigan, Uh, mm, mm, v Michiganu jsou domácí porody s porodní bábou docela běžné, liší se to dostat od státu a pro spoustu rodiček je to i dostupnější druh péče. Pro srovnání, plná cena porodu v nemocnici je kolem 10 až 15 tisíc dolarů. S dobrým pojištěním člověk většinou doplácí kolem 1500 dolarů. Versus porodní asistentka si učte 3000 dolarů a to zahrnuje veškerou péči, kontroly v těhotenství i po, včetně prvních kontrol miminka. Zařídí i veškerou administrativu, list. Na veškeré kontroly většinou jezdí k vám domů, takže je docela úžasný servis. Což jsem zjistila, tak většina porodních bab nesvolí k porodu brýč miminka, to znamená, když je zadečkem mm. dolů a vždycky vás pošlou do nemocnice. Bohužel ani doktoři s tím nemají moc zkušeností. Dočetla jsem se, že třeba v Kanadě a v Austrálii se takhle rodí celkem běžně. No byla jsem docela v šoku, když nezměnili císaře po tom, co se malá v 30. týdnu neotočila hlavičko. Um, takže tady potom ještě pokračuje, jak probíhal ten porod, tak to už číst nemusím. Potom tady mám Itálii, tam jsou domácí porody docela časté. Osobní zkušenost mám pouze takovou, že jsem se pro porodní dům rozhodla až příliš pozdě. Když jsem ve 33. týdnu kontaktovala, bylo mi řečeno, že již je pozdě. Celá cena i z poporodní péčí je 3000 euro. Podařilo se mi alespoň usmluvat jednu porodní asistentku pro službu první doby porodní doma a následně péče po ambulantním porodu. Naše idea byla v podstatě taková, být s ní doma co nejdéle, to jde, odskočit si do nemocnice, porodit a v rámci možnosti zas hned domů a být v její péči. Celý tento balíček stal 1000 euro, zahrnoval kromě první doby porodní u nás doba i tři návštěvy. Doma probíhalo vše OK, ale potom po 48 hodinách nebo takhle byly potom v nemocnici kvůli nějaký komplikaci na pozorování lékařů. Potom je tady Belgie. V Belgii si žena může zvolit ze tří možností. Nemocnice, porodní dům, domácí porod. Nemám osobní zkušenost s porodem v nemocnici v Belgii, ale dle vyprávění je to podobné jako v České republice. Bohužel, porodní domy jsou tady moc hezké, ale já tuhle volbu vyloučila z důvodu vzdálenosti od bydliště. Porod doma pro mě byl jasnou volbou, uvažovala jsem o něm už v České republice. Porody doma jsou možné pro bezriziková těhotenství. Porod doma je možný od 36. do 42. týdne. Pokud rodíte dřív či později, bere se to jako rizikové a nutné být v nemocnici. U porodu jsou dvě porodní asistentky. Vyberete si jednu sama, která vás provází celým těhotenstvím a šesti nedělným. V průběhu těhotenství vás navštíví i druhá porodní asistentka, abyste se seznámili. Musím říct, že všechny byly úžasné. Takže to máme Belgii. Potom tady znova mám tu Anglii, tam jako většina těch zpráv, co byla, tak byly hodně pozitivní, negativní, jenom jako zážitek spíš z nemocnice. Přitom v Anglii je jenom kolem, jako taky jenom pár procent porodů doma. Většina je v těch ale porodních... Jako, Já bych si taky vybrala porodní dům, kdyby tady byla ta možnost u nás. Potom je tady jenom zpráva, v Dánsku jsou plakáty v nemocnicích o tom, co si připravit na domácí porod a v jakých případech je vhodné přijet raději do nemocnice. Takže jako já tady nechci propagovat domácí porody, aby prostě každý rodil doma, ale spíš to, aby jsme měli jako tu možnost aby tady byla hlavně možnost těch porodních domů a taky prostě ta péče těch porodních asistentek, aby byla hrazená pojišťovnou. Tak tady jako by potřeba zasadit to do kontextu, že jo? tady prostě spoustu desí, nebo desítky let pro, byl, existoval nějaký systém, ve kterým člověk nemohl si cokoliv volit, to prostě člověk Přišel do nemocnice, takhle to takhle je, prostě vůbec se nikdo na nic neptá. Že? Já, když jsem jako mi mamča vyprávěla, jak rodila nás, tak mi to vlastně s tím, když jsem si to prožila, mi to přijde úplně nepochopitelný, no. jo, že byla, se tam říkala hekárna, tam byla s dalšíma x a že tam ležela na zádech, že jako chodit mohla, ale že vlastně jí to bylo trapný tam a že jí bylo trapný i se nějak jako zvukově uh, projevovat. Přitom to jo. nám říkali, že to máš, že opravdu se děti no. ty čelisti, ty svaly. Takže to, jako... to, vlastně pro mě bylo, prostě, vlastně bylo hrozně líto, no, jak to ty ženy, ty naše maminky a i babičky, museli mít. Říkám, no tady je to prostě zkreslený tím, že tady několik desítek let existoval systém, ve který, který všechno kolektizoval na místo aby toho, aby prostě podporoval tu individualitu a bohužel ty západní, nebo to ne bohužel pro nás, bohužel ty západní země jsou v tomhle mnohem dál, nebo ne všechny, ale let, který a, a, jako chápu, že prostě ty doktory taky chtějí mít krytý záda a dneska ta medicína je jako neuvěřitelná, protože se zachrání každý skoro dítě, jako téměř každý je vlastně strašně malý poměr dětí, který za prvý zemřou při, při tom během toho porodu, ale to nebylo, nebo jako bylo to dřív vyšší, bylo, bylo, to dřív výrazně vyšší, ale prostě to bylo spíš z hygienických důvodů nebo z jiných důvodů, ale že i to, že to prostě lidi vždycky říkají, jako, No jo, ale dřív prostě umír, ale dřív se lidi dožívali prostě 30 let, že jo, korát, že do toho počítali právě to, že umírali malí děti v prvních pěti letech od narození, primárně z toho důvodu, že prostě. To, ty lidi nežili prostě v takovémhle komfortu jako my, v takém bezpečí, ale prostě nebyly antibiotiky, nebyly, antibiotik, nebyly, prostě existovaly šelmy v přírodě, jo. nebylo tolik jídla, ne, nemohl si člověk zajít do supermarketu nebo si objednat z rohlíku jídlo, ale prostě dřív si lidi museli lovit, že jo, prostě ty podmínky pro život tehdy byly mnohem, mnohem těžší a samozřejmě potom, když máš dva lidi, kteří se jo, dožijou, já nevím, 80 let, a, a, a ty mají dítě, který zemře při porodu, tak najednou že se ti ten průměrný věk těch tří lidí se ti zmenší, že už to není 70 let a už je to prostě vlastně výrazně méně. A, a to jsou jako, jako ty argumenty chápu, ten systém svým způsobem prostě tak nějak si přežívá do dneška, ale já si myslím, že se to jako změní a nejdál podle mě je v tomhle třeba to Holandsko, kdy, kdy fakt jako, když tam člověk, jak jsem pochopil, když, když žena chce jako rodit v nemocnici, tak se jí ptá, jako, jestli má nějaký zdravotní problém nebo tak. Ale zase naopak, jako člověk potom jde do nemocnice a vidí, kde ten Nechci říct průměr, ale kde prostě nějaká většina lidí existuje v jako, nebo jak, jakým způsobem žije a u těch si člověk říká, no tak to je možná lepší, aby jako to proběhlo v nemocnici, kde přece jenom tam jsou někde lidi, kterým dokážou v určitý moment pomoct. No tak to, to určitě. Ale jak říkám, tak aby prostě tady byla ta volba a já jsem ještě chtěla něco říct, ale už jsem to zapomněla. Tak to nevrdi. Budu kojit. <laughs> tak jo. Každopádně teda děkuji Adame, že to, že si souhlasil s rozhovorem a hlavně, že jsi byl a stále si takovou oporou. Tak to jsem rád, to já jsem taky rád, děkuju. Neměli jsme vánoční besídku každoroční, jsme ji vynechali, protože jsme čekali tady na Benjamina, až se narodí a neproběhla, takže jsme si to teď možná tak trošku vynahradili. My jsme si to hodně vynahradili, kolik máme, jaký máme čas, slovina. Dvě hodiny, to hezký. Tak to je asi nejdíl, co, co Ben přes den spal. <laughs> takže to. Takže moc děkujeme. Doufám, že jsme tak nějak odpověděli na většinu otázek. Omlouvám se, že jsme přeskakovali, ale uh, já jsem prostě neměla čas na svoji klasickou přípravu. Víte, že já se na podcasty připravu a že to je většinou, jak mají nějakou strukturu, tak bohužel na to teď prostor nebyl, protože Ben včera odmítal přes den spát, takže jsem to tak nějak, nějak tady uh, dala dohromady, ale... Doufám, že to dává smysl. Jak už jsem zmiňovala, tak se pokusím sepsat co nejvíc těch typů, který jsem vám říkala, a i typy na masáže, porod, porodní asistentky, ne, ale dulu, kterou jsem měla, tak vám dám potom kontakty nebo odkazy pod video. Ale není to spolupráce? A není to nic, není spolupráce? No, není. Tak jo. Tak moc děkuju a doufám, že se brzy uvidíme u dalšího podcastu. Než jsme začali dneska natáčet, tak jsem říkala, že tohle to je po dlouhý době první a na dlouhou dobu asi poslední podcast, protože je docela náročný to nějak s Benem skorigovat. Naštěstí Adamovi ani Lavinovi nevadí, že to dneska trvalo díl, ale s jinými hosty asi by nebylo úplně vhodný v půlce přestat a jít kojit nebo uspávat, takže uvidím, jak se to bude vyvíjet. Nechci nic slibovat, ale samozřejmě že mě, mě těší zprávy, že vám cukrfilý podcasty chybí, mě taky chybí, ale věřím, že se brzy zase uvidíme. Tak se mějte krásně, ahoj.